Takže vážení přátelé, vážení kolegové, sedláci, zemědělci, starostové, občané z venkova, dovolte, abych vás přivítal v kulturním domě v Radonicích jménem Asociace soukromého zemědělství, která pořádá dnešní předvolební debatu s prezidentskými kandidáty. A zároveň i v Radonicích z pozice starosty a rodáka. Jsme v obci, která je venkov, ale na kraji Prahy, takže je to taková dobrá kombinace pro to, aby se debata neuskutečnila v Praze, ale byla v dosahu těch kandidátů v jejich předvolebním vypjatém období. Záměrně jsme zvolili místo debaty na venkově, aby to bylo aspoň trošku autentické. Takže dnešní debaty se zúčastní 7 prezidentských kandidátů. Naše pozvání odmítl pouze pan Miloš Zeman a včera se omluvil pan Michal Horáček, který původně účast přislíbil a z nějakých důvodů debatu dnes musel zrušit. Takže já bych v prvé řadě pozval na pódium naše kandidáty, a to v pořadí, jaké si teď tady před chvilinkou vylosovali, abychom se vyvarovali takového toho kliše, že budou zváni podle abecedy nebo podle věku nebo podle velikosti a podobně. Takže budou taky usazeni tady u stolu. Takže číslo 1 si vylosoval pro dnešní debatu pan Vratislav Kulhánek. Prosím ho na pódium. S číslem 2 dnes bude diskutovat pan Mirek Topolánek. Trojku má pan Jiří Drahoš. Startovní a debatní číslo 4 pan Pavel Fischer. S pětkou pan Petr Hanik. Šestým je pan Marek Hilšer. A sedmici uzavírá pan Jiří Hnek. Takže já vás ještě jednou vítám naše kandidáty. Dovolte, abych řekl jenom pár slov úvodem organizačních o tom, jak bude ta dnešní debata vypadat. Po úvodu, který ještě tady provede náš pan předseda Josef Stehlík za chvilinku, tak bude následovat debata ve formátu takovém, že každý z kandidátů bude mít na začátku minutu na své představení směrem k svému vztahu k venkovu a k zemědělství. Potom bude následovat blok takzvaných profilových otázek, které se týkají v tomto případě samozřejmě opět zemědělství a venkova, protože pro nás asi samozřejmě také zajímavé, jaké mají kandidáti názory na imigraci a na růz HDP nebo přijetí eura a podobně, ale ještě nikdy v tom předvolebním čase se neodehrála takováto debata zaměřená na zemědělství a venkov, což jsme jako asociace brali jako takovou výzvu, protože určitě to pro nás, pro lidi z venkova, je zajímavé téma. Je taky dobře vědět, co si prezident myslí o, nevím, restitucích a vývoji zemědělství a tak dále. Takže z těchto okruhů budou ty profilové otázky, na které bude každý kandidát mít, bude jeden z nich vždy takzvaným vykopávačem, bude mít na tu otázku 3 minuty na zodpovězení, běží tady časomíra. A zbývajících 6 potom bude mít 1 minutu na repliku na to úvodní slovo toho daného kandidáta v tom okruhu, s tím, že tam můžou být z mé strany třeba nějaké doplňující otázky k těm replikám třeba. Po tomto kolečku vždycky budou následovat otázky z publika, ty budou vždy 2. Budete mít možnost jednotlivému kandidátovi dát jednu otázku vždycky. Budete mít minutu na položení otázky, kandidát bude mít minutu na zodpovězení. Takže takhle projedeme celé to kolo, pak tam ještě bude asi 3 nebo 4 otázky, jsou takové jenom rychlé na kandidáty, kde budou mít minutu na odpověď, to bude otázky typu ano, ne, souhlasím, nesouhlasím a podobně. Takže v tomto modelu by debata měla proběhnout. A potom zhruba 10 minut, čtvrt hodiny před koncem, to bude někdy v těch po 12. hodině, řekněme, 12:45,
tak tady děvčata naše oběhnou sál, dostali jste všichni při vstupu hlasovací lísky a budete mít možnost provést takovou volbu prezidenta na nečisto. Říkáme tomu prezident pro venkov, takže pak tady ty hlasy budou samozřejmě sečteny a ten, který dostane prostý největší počet hlasů, tak dostane takový symbolický od nás v uvozovkách titul prezident pro venkov, včetně tištěného diplomu, aby s ním mohl patřičně naložit. To už je samozřejmě na každém z nich, abychom to trošku odlehčili. Takže já už nebudu dál mluvit, nebudu ubírat prostor kandidátům. Poprosil bych teďko předsedu asociace soukromého zemědělství, pana Jiřího Stehlíka, aby přišel říct pár úvodních slov. Takže také já vám přeji krásné dopoledne v Radonicích. Chtěl bych vás také přivítat jménem Asociace soukromého zemědělství České republiky. Ale protože my se tady známe, jsme kolegové sedláci, ale ta dnešní debata je vysílána online a budou na to zřejmě koukat i lidé, kteří Asociaci soukromého zemědělství neznají, tak mi jenom dovolte, abych připomenul, že jsme nevládní selská organizace, která zastřešuje zájmy soukromých zemědělců. V letošním roce budeme mít 20-leté výročí od svého založení a našimi členy je zhruba 6,5 tisíce členů fyzických osob sedláků ve 48 regionech a 7 organizací profesních svazů, které jsou také členy Asociace soukromého zemědělství. Protože kromě té sedlačiny nás zajímá život na venkově, protože ti naši předkové a i my jsme pochopili, že hospodařit a žít na venkově je téměř jedno, společné, takže proto jsme i také tuto debatu udělali a věřím, že nejen dneska při tom závěrečném hlasování, ale hlavně ten příští týden budeme mít všichni společně šťastnou ruku a že ten rok 2018 bude rokem změn. Tak děkuji a těším se, že to spolu dokážeme. Představili našeho pana moderátora, už teda osvědčeného, čestný předseda Stanislav Němec, starosta Radonic, to už se teda představil. Děkuji, takže tolik úvodem a vrhneme se do víru předvolební debaty. Ta první otázka samozřejmě nemůže být jiná než typu představovacího, řekněme, ale protože jsme tady venkované zemědělci, starostové, lidé sepjatí s venkovým zemědělstvím, tak samozřejmě kromě těch obecných témat nás zajímá, jaké má náš budoucí prezident, nebo jaký má náš budoucí prezident vztah právě k venkovu a zemědělství, k tomu soukromému zvlášť v našem případě, jaké má v tomto směru třeba osobní zkušenosti či vazby a jaký má takový ten spíš osobní, řekněme, osobní poměr k tomu venkovu a zemědělství jako takovému. V tomto případě bych tady vzal asi pořadí tady, jak pánové přišli od začátku, čili poprosím pana Kulhánka. Jednu minutu, prosím. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Můj vztah k zemědělství je velmi jednoduchý. Vzhledem k tomu, že jsem městské dítě, který celý život vlastně prožilo v průmyslu a ve fabrikách, tak si naprosto přesně uvědomuju, že bez práce zemědělců bychom umřeli hladem. A mohli bychom vyrábět krásný auta, mohli bychom všechno možný, ale vlastně bychom nemohli, protože bychom měli hlad. Jinak z mého soukromého pohledu, já jsem Jihočech a to Kovaný a Jižní Čechy jsou spojený se zemědělstvím velmi, velmi úzce. Tchán mé dcery je statkář, nebo farmář, jak chcete, takže jsem zapojen a jsem poměrně dobře informován, třeba jaké jsou problémy mezi jím a madetou při cenách mléka a podobně, takže něco o zemědělství vím a hlavně si ho vážím. Tak, to bylo přesné, časově. Takže další poprosím pana Mirka Topolánka. Dobrý den, já jsem Jirek Topolánek, přeji vám pěkný nový rok. Všichni budou říkat, jaký je jejich vztah rodiny. Já jsem dohledal, že otec mého otce, kterého on úplně nepoznal, byl synem sedláka od Veselí na Moravě, ale to asi není to důležité.
Řadu z vás znám, během té své kariéry jsem projel desítky rodinných farem a spolupráce s asociací pro mě byla minimálně tak důležitá jako spolupráce s ostatními subjekty zemědělství. Pokládám selský stav, sedláky, rodinné farmy za jednu z posledních kotev, která drží venkov v tradičním způsobu života, protože to není jenom výroba potravin, ale řada z vás jsou starostové, místostarostové, členové rady, udržujete tu venkovskou komunitu při životě. Jste v podstatě drobní podnikatelé, kteří zabezpečují to, aby se venkov nevylidňoval, nestárnul, nesocializoval, neagrofertizoval. Tak. Děkuju. Poprosím pana Jiřího Drahoše. Dobrý den. Osobní vztah k soukromému zemědělství velmi úzký. Do 18 let jsem vyrůstal v Jablunkově. Otec učitel, maminka z hospodářství, její bratr strýc, na jehož hospodářství jsme s bratrem někdy proti své vůli museli robotit. Dneska to všechno cením. 3 krávy, koně, vola, prasata, drůbež. Takže kydání hnoje, sušení se na mlácení na té ostnové mlátičce s plynovou maskou na ústech, protože to hrozně prášilo. Tohle všechno jsem si absolvoval. Doma jsme chovali jenom, otec choval králíky a slepice. Možná jsem jeden z mála kandidátů, který by byl ještě schopen dnes nějakou radostí, ale zabít a stáhnout králíka, protože otec je choval, ale nezabíjel, takže se vždycky čekalo, až přijede Jirka z Prahy a nastala příslušná akce. Takže na farmě svého strýce odmítl vstoupit do JZD, jsem si opravdu užil, ale dnes si toho cením. Tak, děkuji. Jenom možná bych upozornil kandidáty, že je velký nedostatek pracovních sil zemědělství, tak abyste se je nevykoledovali, nějaký angažmá třeba. Tak, pan Fischer. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Když jsem sem vstoupil, tak to tady hučelo jako v úle. Ta srdečná atmosféra, ten život, tady člověk cítí hnedka ode dveří. Díky za to, že jste nás pozvali. Měl-li bych mluvit o rodině, tak bych měl mluvit o jednom prastříci, který byl mlynářem. Sebrali mu mlýn a on nás vždycky prováděl potom s pustlem do mě. A vyprávěl o tom, jak se v krvi utápěli čeští zemědělci za přispění komunistické strany Československa. Tohle mě formovalo. A přestože si z toho pamatuju už jenom málo, tak si vzpomínám na ty hluboké jizvy, které zůstaly a které vlastně vidíme dodnes. Pro mě je venkov nejenom místem, kde bylo národní obrození, ale kde dnes zůstává pospolitost, smysl pro společnou věc a smysl pro dlouhodobé angažmá. A to je velká inspirace. Děkuji. Další v pořadí, pan Hanik. Sedlák je solí země a spokojený sedlák je spokojená republika, spokojený stát. Problémem malých a středních zemědělců je byrokracie. Dovolte mi citovat z vaší selské revue. Kolem Florencie považují italští farmáři za největší problém byrokracii a vlky. Můj zemědělský poradce, inženýr Ivan Hrbek, akreditovaný zemědělský poradce, říká, že u nás je to stejné, jenom těch vlků je méně. Čili byrokracii odstranit, to bude naším úkolem. A ještě další věc, protože se říká, že zemědělci dostávají dotace. Nedostávají. To jsou peníze za to, že udržují krajinu v ekologickém stavu. To jsou ty peníze na modrásky a takové ty věci. To je třeba, abychom si to uvědomili, že zemědělec dotace nedostává. Takže minutu vyčerpal i pan Hanik. Sice nemoc o svém vztahu k venkovu, ale budiš. Dalším je pan doktor Hilšer. Dobrý den, dámy a pánové, já moc děkuji za pozvání a musím říct, že mě velice potěšila ta skvělá atmosféra, která tady panuje, upřímná a srdečná atmosféra. Můj dědeček byl drobný sedlák, který žil před 70 lety a bohužel neměl to štěstí tím drobným sedlákem zůstat, protože nikdy se nepodvolil kolektivizaci, všechno mu sebrali, nechali mu snad jednu krávu a malé políčko, takže v podstatě byl jedním z vás. Já jsem moc rád, že po
roce 89 se ten sedlácký stav znovu začal postupně zvedat a že už vlastně dnes má druhou generaci. Pro mě sedlácký stav a sedláci jako takový představují lidi, kteří mají pevný a hluboký vztah ke své půdě, protože ví, že to není jenom prostředek k tomu, aby se to prostředí drancovalo, ale že to je hodnota, která je zde pro budoucnost, která je zde pro jejich děti, ale i hodnota pro celou naší zemi. A tak jako... Pardon. A tak jako svobodného občana považuji za základ občanské společnosti a demokracie, na rozdíl od nějakých oligarchů, tak svobodného sedláka považuji za základ našeho zemědělství. A omlouvám se, že jsem to přetáhl. Velice se omlouvám. Děkuji. Tak, poslední, zatím jenom v pořadí samozřejmě, pan Hinek. Dobrý den. Já využiju této příležitosti, abych vám popřál všechno nejlepší v novém roce, ať se všechno zlé vyhýbá vám i vašim blízkým. Nedávno se mě ptala jedna novinářka v takové anketě pivo, víno, Slavia, Sparta, taky se zeptala město, vesnice. Já jsem okamžitě odpověděl vesnice, já se za to nestydím. Pocházím z Velkého Oseka, to je vesnice v Polabí. Prožil jsem tam své mládí, králíky, husy, slepice, zabít králíka, táta mi neodpustil ani milimetr. A já vždycky, ať budu na jakékoliv místě, si budu pamatovat, odkud pocházím a nikdy na to nezapomenu. A do dneška, když pomáhám dědovi včelařit, to mám radost, ale když musím posekat a nasušit tu hektarovou louku, co máme na Dolní Bečvě, to mi tu radost už tolik nedělá, ale umím se s tím poradit a budu si umět poradit s jakoukoliv pozicí. Tak, děkuji. Tak to byla krátká představení kandidátů z jejich pohledu směrem k venkovu v zemědělství. Venkov a zemědělství samozřejmě se nenachází ve vzduchoprázdnu ani ekonomicky, ani společensky a platí to dvojnásob samozřejmě u nás, kde ty změny v sociální struktuře a v ekonomické struktuře venkova za komunistů byly radikální a možná, že ne tak úplně radikální byly ty změny po listopadu 89. Nás by asi zajímalo, jak hodnotíte vývoj na českém venkově a zemědělství po roce 89 ze svého pohledu. Myslíte si, že se mělo v té transformaci jít třeba dál nebo jiným směrem, nebo se měly spíš udržet podmínky pro ty velké podniky, které byly za socialismu vytvořeny. Jaký je váš na to názor? To je jedna z těch, nebo to je první z těch profilových otázek. Já bych poprosil v tomto případě jako vykopávače pana Kulhánka. 3 minuty jsou vaše. Vidím, že jsem hlavní vykopávač zatím. Takhle, ty podmínky se samozřejmě výrazně zlepšily, protože ještě doposud se pořád pereme s tím, jak jsou zdevastovaná pole, jak je zdevastované životní prostředí z průběhu těch 40, téměř 50 let. Veliká chyba se udělala, zapomeňme teda na to, co bylo, pereme se s tím, co je teď, jaké jsou možnosti a jaké byly možnosti po revoluci. Základní problém byl při vstupu do Evropské unie, že byly špatně vyjednány vstupní podmínky, protože já jsem bohužel, tak jako většina z vás, byl svědkem toho, jak byla vybíjena stáda, jak skotu, tak jak byly vybíjeny vepři. A to neseme, tuhle ten handicap neseme ještě pořád. Přitom to šlo řešit, protože já, když jsem se podíval například po Chorvatsku před vstupem do Evropské unie, tak kde bylo možné, tam byly nasázeny olivovníky, kde bylo jenom možné, tam byly udělány vinice, aby vstupovali s výhodnými podmínkami. My jsme tohleto trošičku prošvihli. Pane Kulhánku, myslíte, že to má bezprostřední souvislost s tou transformací, jak zněla ta otázka? Určitě. Tak ta transformace samozřejmě, když se vrátím teda úplně k tomu, v transformaci se stalo obrovské množství chyb. A jedna z těch věcí například byly restituce tak, jak byly prováděny. To znamená, že se spoustu polností dostalo do rukou lidí,
kteří se ve skutečnosti tím vůbec nechtěli zabývat, který ty pole pronajímali, prodávali. No, ale byli to vlastníci, ale? To je sice pravda, že byli vlastníci, ale je otázka, pokud jsem sedlák a pokud vlastním a pokud k tomu mám sílu, tak bych měl to pole obdělávat, měl bych se o to starat. To je aspoň moje stanovisko. Pokud to pronajmu nebo prodám, tak pak už až tak úplně se sedlákem nazývat nemohu. To je jedna věc. Druhá věc, obrovské spory okolo restitucí. Co, kde, komu, jak. Takže tohle to narušovalo ten celkový postup transformace. Že se to pomalečku, polehoučku, ono tenhle ten proces v zemědělství nešel samozřejmě rychle, že se to pomalečku zlepšovalo a že to došlo až do toho stavu, který je teď, je zásluhou samozřejmě vás, je to zásluhou většinou malých farmářů, protože ty velké celky, se domnívám, se nechovají tak dobře ke krajinotvorbě, tak dobře k ekologické ekologii, jako se chovají farmáři, protože ti k tomu mají ten přímý bezprostřední vztah, jsou vlastníky, nejsou zaměstnanci. Takže ta transformace v celku podle mého názoru se ve finále podařila, i když měla řadu takových drobných faulů. Děkuji. Tak, z reakcí už se hlásí například pan Drahoš, takže pořadí bude takové náhodné. Já jsem přesvědčen o tom, že vývoj zemědělství a venkova po roce 89 nebyl zdaleka dobrý a optimální. Cítím pořád zakonzervování socialistického modelu zemědělství. Připomínám, že průměrná velikost farmy u nás je 130 hektarů. V Evropské unii jsou to opravdu rodinné farmy 16 hektarů. Evidentní odpor původních JZD, nezemědělských družstev proti zavádění environmentálních standardů. Neschopnost pravicových vlád narovnat a uzavřít problematiku majetkových vyrovnání v družstvech, kterou stanovil transformační zákon. Tam prostě se vysloveně bránilo přenosu povinnosti vypořádat nároky oprávněných osob. Možná bych zmínil jeden pozitivní vliv Evropské unie. Přes veškerou byrokracii podařilo se zavést opravdu solidní standardy hospodaření, ochrany vod a půdy a aspoň minimálně podporovat mladé zemědělce a rodinné farmy. A já si také leco slibuju od zastropování připravovaného. Zůstaneme ještě chvíli tady na, z mého pohledu, levém křídle, ale pravém spíše, pan Topolánek. Já musím říct, že transformace zemědělství po roce 89 neproběhla vůbec dobře. I když je pravdou, že zemědělství začalo být ziskové až po vstupu do Evropské unie. Zvýšila se produktivita, výrazně se snížil počet zaměstnanců, změnila se i skladba. To, že v rámci restitucí zůstal stát dlužit odhadem asi 15 miliard korun těm původním vlastníkům, tak to je jenom nedostatek. Jenom vzpomenu, že nebyl realizován program 3T, to byl tedy Tlustý Tureček a Stando, to byl ten třetí, to jsem zapomněl. Tlustý Tyl Tomášek, a jo, Tyl mě to nezapomene nikdy. Tak to se nepodařilo a musím říct, že ta socializace a kolchozy, které tady byly, tak vlastně zůstaly dodnes a dodnes mají preferenci jak u ministerstva zemědělství, tak samozřejmě i v rámci nejrůznějších dotací a plateb. Já to pokládám za velký nedostatek té polistopadové situace. Jak to vnímá pan Jiří Hynek? Já si dovolím zásadně nesouhlasit s panem Kulhánkem. To, co se ukradlo, to se musí vrátit a mělo se to vrátit okamžitě. Pro mě nedotknutelnost majetku je svatá a je jedno, co si s tím vlastník udělá, jestli na tom bude hospodařit nebo jestli to prodá. To je prostě nedotknutelnost majetku musí být zajištěna. To, jakým způsobem to probíhalo, vyzkoušel jsem si to sám na naší rodině, trvalo to dlouho, jedině, co jste dostali, že vám v katastru zapsali, které jsou vaše pozemky a ani jste na ně nemohli, protože ten, kdo to tam hospodařil, tak vás tam nepustil, protože tam už nebyla dávno ani cesta. Takže návrat majetku po roce 89 byl složitý, těžký a bylo to uděláno špatně. Děkuji. Ten pohled na vývoj porevoluční se také promítá třeba do některých takových symbolických věcí, jako jsou třeba státní vyznamenání. Pane Hajgu, jak byste třeba viděl to, že současný prezident vyznamenal asi před 2 lety pana Čubu a rok na to
posledního komunistického ministra, pana Tomana, s odkazem na jejich úspěchy ekonomické v zemědělství? Tak s tím zásadně nemohu souhlasit, protože, jak jsem říkal, že sedlák je solí země, to znamená, měly by spíš být vyznamenáni ty rodiny, které zachovávají tradici toho venkova, všechny zvyky a tak dál. Ono se tady zdálo po tom převratu, že ta cesta k těm rodinným farmám bude snazší. Já si pamatuju, že jsem byl na vesnici, já měl chalupu, kterou jsem si koupil od pana Kubáta. A Kubát byl tehdy ministr zemědělství, který fandil malým, pokud si dobře pamatuji, malým farmářům, malým sedlákům. Děli se tehdy takové věci, že ty JZD si stěžovali a tak, to si pamatuji, ale po jeho činnosti, po jeho ministrování se to obrátilo, zdá se, k prospěch těch velkým celkům. Pane Haniku, už minuta uplynula, máme tady teď chybu na časomíře, mělo být minuta. No já mám i tři minuty, ne? To ještě, ještě jsme se nedostali k další otázce, to jsme pořád u té první. Ještě jo, tak Fischer a Hilscher neměli slovo. Pan Fischer teď. K tomu tématu pořád hodnocení vývoje na českém venkově a zemědělství po roce 89, prosím. Když se díváme na ten vývoj, tak já tam vidím velkou bezradnost. Vlastně vy jste se ptal na tom ve vaší otázce, co s těmi velkými podniky za socialismu? My tady dnes máme velké podnikatele a vlastně k tomu se připočetl i veliký tlak ze strany spekulantů s půdou. A tady je potřeba říct stop. Tady se děje něco, co bychom měli nejenom vnímat, ale proti čemu lze také začít pracovat. Stanovit určitou koncepci, možná zastropovat dotace tak, aby nešly těm největším, ale podporovali ty drobné. Když se vznesete nad českou krajinu, tak vidíte, že velikost těch políček a parcel nemá nic společného s tím, co je v našem sousedství. A tohle bychom měli zkoušet hledat, tu tvář země, která respektuje, jak ta země potřebuje být obdělávána. To vy cítíte, vy s tím žijete. Já mám před okny pole a dobře vnímám, co se tam děje. Z dálky, z kanceláře se to nevidí. Tak, děkuji. Posledním v tomto kolečku je pan Marek Hilscher. Prosím o jeho pohled. Já nejsem odborníkem na transformaci českého zemědělství, ale co vidím a selským rozumem vnímám, tak stále velkou monopolizaci toho zemědělství. Děsí mě to, když zde dochází k obrovské koncentraci jednak moci a to ekonomická, a to i především v tom zemědělství, kterou stělesňuje pan Babiš. Já jsem tady hovořil o tom drancování té půdy a o tom vztahu těch drobných sedláků k té půdě, kteří ji nedrancují, opečovávají. A v tomto ohledu si myslím, že stále jsme dosáhli toho, co bychom potřebovali. Ten monopol je tady podle mého názoru obrovský, vede k tomu, že k té půdě není vztah, že se pěstují obrovská pole řepky, které ničí tu půdu, a to je věc, podle mě, proti které bychom měli zásadním způsobem vystupovat. Tak, děkuji. Teď je prostor pro dva dotazy z publika, takže prosím, kdokoliv se můžete zeptat, a v tomto případě si myslím, že se můžeme ptát i na věci nezemědělské, to už bude na tom, na vás, jak se zeptáte. Prosím, děvčata, mikrofon tam. Pan Miller, jestli dobře vidím, prosím, jedna minuta na položení otázky pro jednoho kandidáta. Dobrý den, Miller, Asociace Náchod. Já bych se chtěl zeptat, jestli můžu, aby mě odpověděli ano, ne všechny kandidáti, kdo má od Babiše sponzorský dar. Děkuju. Tak to myslím, že bude velmi rychlá odpověď. Ne, nemám od Babiše sponzorský dar, ale bych ho dostal, ho vrátím. Tak vemte to od kraje klidně skutečně. Já jsem velkým oponentem pana Babiše a nemám od něj žádný sponzorský dar. Já nemám žádné sponzorské dary od miliardářů ani milionářů. Mě sponzorují 50 korunami, stovkami obyčejní občané. Možná někdo z vás, tak já nevím.
takový sponzorský dar nemám. Ani já, dámy a pánové, nemám žádný sponzorský dar od pana Babiše. Tak my jsme s Andrejem velcí kamarádi, takže ne. No, já už mám léta s panem Babišem poměrně napjatý vztah, takže taky mi nic nedal. Tak. Takže v tomto ohledu je asi jasno. Tak druhá otázka z publika. Tam vzadu někdo? Dobré dopoledne. Křižovníci s červeným srdcem, Ciriaci. A rád bych se zeptal na něco důležitého a řekněte prosím ano nebo ne. Venkov vždycky byl křesťanský. Venkov to byl základ. To byl základ víry. A venkov se znovu probouzí. Já bych se rád zeptal jednoho po druhém. Jste věřící anebo ateisté? Takže otázka, jste věřící, protože anebo ateisté by těžko mohl odpověď ano, ne. Takže v tomto případě jsou to tyhle otázky všechny na všechny, tak bych to vzal se tady z druhé strany od pana Kulhánka. Ano, ale ne katolík. Ano a katolík. Jsem křtěný a nejsem ateista. Jsem věřící katolík. Jsem praktikující katolík. Každý den, každá neděle mše svatá, přijímání, zpovědi jednou za čtvrt roku. A jedna dneska. Výborně. Nejsem ateista, ale ani nejsem pokřtěný. Tuto tradici tam mi nebyla dána, nicméně ženil jsem se v kostele, moje žena je katolička a chodím s ní v neděli do kostela. Odpovídám na otázku, ano, ale náboženství nepraktikuji. Tak, děkuji. Takže můžeme se dostat k druhé takzvané profilové otázce, kde bych možná poprosil jako prvního pana Fischera. Sice jsme se tady k tomu, nebo vy jste se k tomu už tady dostali v těch předchozích odpovědích, kdy jste trošinku utekli z toho osobního vztahu a hodnotili jste to země, nebo to hodnocení toho vývoje po revoluci a brali jste to ze širšího pohledu, ale přesto ta otázka zní, jak vnímáte obecně význam venkova zemědělství pro společnost, pro moderní ekonomiku třeba, pro ekologii a tak dále. Prostě z těchto obecných pohledů, nejenom výroba potravin, tvorba krajiny, to řeknou asi všichni jako kliše, ale jestli v tom vidíte nějaký hlubší přesah třeba, nebo jaké vazby byste tam preferovali. Takže první prosím pana Fischera. Já když slyším výroba ve vztahu k venkovu, tak se naježím, protože pro mě je sedlák především hospodář a má selský rozum. On nevyrábí. On celým svým životem kultivuje, investuje do dlouhodobých vztahů, přemýšlí o tom, co dneska zasadí a co mu přinese třeba za 5, za 10, za 20 let užitek. On musí myslet vlastně úplně jinak, než myslí ten, kdo kandiduje na prezidenta. Tomu stačí myslet jenom na to zvolení, ale sedlák, ten musí myslet dlouhodobě, strategicky a pracovat s tím, co vidí okolo sebe růst, pomáhat tomu. V tom je podle mě velmi inspirující se dívat na sedláky, jak kultivují krajinu. Okolo nich se vytváří pospolitost, vztahy solidarity. Tak jako v minulosti jsme měli národní obrození, kdy jsme se chodili dívat na venkov, jak se má mluvit česky, nebo jak vypadají moravské písničky. Dneska bychom se mohli u sedláků inspirovat tím, jak se zapojit do života obce, jak dlouhodobě přemýšlet o tom, co máme před sebou a co dává smysl. Skutečně ten život pospolitosti a solidarity nenajdeme často ani ve městech, ale právě na venkově. Tam je potenciál, kterým se můžeme inspirovat a proto mě není vůbec jedno, jak se strategicky venkov vyvíjí. Často totiž se na vás vlastně zapomíná. Když se mluví o ekologii, často to přebije vlastně ty vaše každodenní potřeby. Mně se nelíbí ty obrovské podnikatelské záměry pana Babiše, který v sobě vlastně spojuje z vašeho pohledu tolik strategických otázek dohromady, že vlastně tam už konflikt zájmu dávno je. Dneska ten konflikt zájmu vidíme
i v tom, jak nakládá s novináři, nebo jak se vztahuje k parlamentu, nebo jakým způsobem mluví třeba o vyšetřování a nezávislosti justice. A tady je potřeba, abychom my vám vlastně naslouchali, protože vy s ním máte mnohem delší zkušenost než kdokoliv z nás. Když bychom se na to podívali strategicky, tak zjistíme, že skutečně na venkově se rozhoduje o budoucnosti naší země. O tom, jestli budeme žít zdravě, jestli budeme si vážit toho, co nám země nabízí. A když mám říct jednu geopolitickou otázku nakonec, ty spekulanti s půdou, to je celosvětová otázka, se kterou se zápasí například v Africe. Podívejte se, kolik orné půdy nebo zemědělské půdy na některých kontinentech skupují Číňané. Tady bychom se měli mít velmi na pozoru, protože s půdou se dnes obchoduje celosvětově, stal se z toho strategická otázka. Neměli bychom tady na to zapomínat. A to, že u vás máme inspiraci nejenom civilizační, ale i politickou, už tady zaznělo. Děkuji. Jak by ještě okomentoval nebo doplnil tuhle odpověď, nebo na ně replikoval pan Hynek? Minuta. Já mám vzdálené příbuzné ve Wisconsinu ve Spojených státech. Dave a Mike Kronforstovi hospodaří na farmě, dohromady 100 krav. A stát dělá vše pro to, aby takoví farmáři tam byli. Opravdu se snaží udržet, vytváří podmínky pro žití na venkově, jmenuje se to Myškot, byl jsem se tam podívat, krásné místo. Je to těžké živobytí. Přednostně vodní vykopuje mléko, protože se bojí toho, aby se z toho nestalo, že to skoupí jeden velký výrobce mléka, navíc Wisconsin má v názvu Dairyland, jako produkce mléka nebo mléčných výrobků, a aby tam lidi žili. Nechtějí, aby tam byla jedna firma a jenom námezní dělníci. A já si myslím, že to je inspirace i pro nás a musíme udělat všechno pro to, aby lidi mohli žít na venkově, žili důstojně, žili kvalitně, protože to je klíčové. Děkuji. Jak vnímá postavení českého venkova Mirek Topolánek a třeba i ve vztahu venkov město? Já myslím, že takovéto komunistické venkov se musí vyrovnat městu. Jsem měli pocit, že je překonáno a znovu se nám toto industrializací a těmi velkými podniky vrací. Já, když se ptal pan na víru, tak s tím souvisí několik dalších otázek, které venkov dneska musí do budoucna zabezpečovat. To je tradiční rodina. To je mezigenerační sounáležitost, protože většina těch farem dneska funguje ve třech generacích. Je to vlastně to dědění půdy, dědění té práce. Všichni máte děti, které vychováváte k tomu, vychováváte k češství, k vlastenectví, k víře a taky k práci na vlastním. To všechno podle mě je daleko ještě důležitější, než to, o čem tady budeme mluvit, a to je krajinatvorba, životní prostředí a podobně. A další věc, pokud se vytratí sedláci a živnostníci z vesnice, tak ta vesnice zahyne. Tam nebude už nikdo, budou tam jenom staří lidé a ta vesnice se bude socializovat a budou tam zaměstnanci a nikoli vlastníci. Děkuji. Pane Haniku, vy máte nějaký třeba trošku odlišný pohled na tuhle věc? Nemám, já jenom bych navázal na ty mlékárny, že od 1. ledna letošního roku je zjednodušená záležitost pro malé firemní, faremní vlastně mlékárny, protože si 180 farmářů už může dělat vlastní produkci mléka a hodně ušetříte. Taková praktická věc. Mě, jak jsem říkal, mě radí pan Ivan Hrbek a ten mě zásobuje těmito věcmi, takže kdo ještě nemá malou mlékárnu, hurá za panem Ivanem Hrbkem. Děkuju. Otázka zněla tedy, jak vnímáte význam venkova zemědělců, no ale budiš. V tomto kole ještě se nevyjádřil pan profesor Drahoš. Mě mrzí, že postavení a význam venkova ve společnosti u nás je výrazně nižší, než je tomu v Rakousku, v Německu nebo třeba ve Francii. Během jedné minuty k tomu mnoho neřeknu, ale z mého pohledu moderní venkov by měl být s fungující infrastrukturou, rychlým internetem, dostupnou a kvalitní zdravotní péči, služby, podnikatelské prostředí, méně byrokracie,
Já si navíc velice cením na venkovu to, že tam funguje občanská společnost, že jsou tam ty drobné spolky typu hasiči, hraje se tam ochotnické divadlo, zpívá se třeba ve sboru, já zpívám 43 let ve sboru, jsou tam myslivci, je tam podpora fotbalových družstev a tak dále, varhany v kostele. To je něco, co k venkovu také patří. A samozřejmě mohli bychom mluvit o tom, jak zhoubný vliv má to, že 80% půdy je vlastně v nájmu a že se teď na ministerstvu zemědělství koketuje se zákonem, který by zvýhodnil pachtýře. Nelíbí se mi to. Děkuji. Pan Marek Hilšer má slovo k tomuto tématu. Já jsem žil krátkou nebo nějakou dobu ve Španělsku a viděl jsem tam ty vylidněné vesnice a musím se přiznat, že je to opravdu něco, čeho se děsím. Na druhou stranu, podíváme-li se do Německa, podíváme-li se do Rakouska, tak vidíme, jak vlastně venkov přispívá celé té společnosti. Pro mě je venkov společenství. Společenství lidí, kteří mají k tomu danému místu vztah, kteří vytváří komunitu, kteří si mezi sebou pomáhají. A to je něco, co ve městech člověk tak úplně nezažívá. A já se na venkově z tohoto důvodu cítím dobře. Jezdím tam rád a myslím si, že bychom opravdu měli venkov v těchto ohledech podporovat tak, abychom nedopadli jako například v tom Španělsku, kde jsou ty vylidněné vesnice. Mě třeba jako lékaře mrzí, že není v těch menších a periferních oblastech, že není dostupná zdravotní péče. A to je všechno, na co ten stát také musí myslet, aby ti lidé na tom venkově zůstávali a neodcházeli. Děkuji. A v tomto případě ne vykopávač, ale poslední v řadě pan Vratislav Kulhánek. Tak ono už tady bylo mnoho řečeno. Pravda je, že to zásobování, respektive to schopnost uživit ta města, když to řeknu takhle zjednodušeně, a ten průmysl, mohou zrovna tak zajišťovat velké podniky jako malí farmáři. Jenomže co velké podniky nemohou, to je přesně ten venkov. To je přesně to, ta sounáležitost s půdou, ta schopnost lidí pečovat i perspektivně o to, ta schopnost společenského života na venkově. A když si představím, že by se venkov vylidňoval, tak byť by bylo potraviny a všechno bylo zajištěno, tak přesto by to dělali námezní dělníci a ty k tomu nikdy nebudou mít takový vztah, takže by to mělo vliv na kvalitu, mělo by to vliv na celospolečenskou atmosféru a prostě venkov nesmí umřít. Venkov já fandím. Děkuji. Tak. Trošku jsme se teď pobavili o pohledu jednotlivých kandidátů na zemědělství a venkov v tom českém kontextu, ale my už jsme 14 let členy Evropské unie, kde společná zemědělská politika má výraznou váhu. Samozřejmě je to 40% rozpočtu Evropské unie. Například jsou okolo toho obrovské vyjednávací manévry, když to takhle nazvu. Vidím tady řadu lidí, kteří se jich mezi vámi v publiku, kteří se těchto vyjednávání třeba účastnili. A prezident samozřejmě, byť ne úplně v té operativní úrovni nějaké, ale má taky určité kompetence v té zahraniční politice a v tom vyjednávání. Aby mohl něco vyjednávat, měl by samozřejmě také mít přehled o poměru nebo vzájemném nějaké interakci českého a evropského zemědělství, o postavení českého zemědělství. Jak je váš názor na postavení českého zemědělství a zejména jeho strukturu v kontextu evropském? Pane Hanigu, 3 minuty. Tak zatím jsme tedy příjemcem v dotacích v Evropské unii víc, než tam dáváme. Ovšem ty dotace jsou na environmentální záležitosti. Ty jsou stejné v celé Evropské unii. Co je rozdílné, že ty velké státy dávají ještě národní dotace na různé komodity. Tak to znamená, že naši farmáři jsou v podstatě při výkupech znevýhodňováni. A to je věc, kterou by naši politici, není to prezidentská záležitost, ale by měli
na to tlačit, aby naši farmáři dostávali podobné dotace jako ti třeba ve Francii, Německu, Rakousku. A jste pan Heligu přesvědčen o tom, že je to jinak, že nejsou, není nějaká kontrola třeba nad tím, jaké jsou systémy dotační? No, já jsem vám to říkal na začátku, že EU stejné dotace jsou na ty záležitosti, na ty modrásky, jak jsem říkal před chvíli, ale není to na výrobu. Třeba porážková prémie se platí v Rakousku, Německu, Francii, takže pro tamnějšího zemědělce je výhodné tady nakoupit bíčka, porazit to tam, dostat za to peníze, kdežto náš farmář musí za tu porážku platit a nedostane od státu nic. Potom se to maso vrací do našich velikých obchodů, který jsou zahraniční vlastníci, a vlastně to maso pracuje proti těm českým zemědělcům, odkud si ten zahraniční zemědělec koupil toho bíčka. No to je přece veliká nespravedlnost. To by mělo být vyrovnáno, buď to ty dotace přímo na tu výrobu, aby byly všude stejné, nejenom na ty remízky a na tyto věci, ale na zemědělskou výrobu. A nebo ať nejsou žádné. Ale já bych byl spíš proto, aby byly dotace, aby i náš sedlák se dostal na tu úroveň toho francouzského. I když já jezdím často do Francie, tam se teďka chystají věci. Pan kolega bude určitě chválit prezidenta Macrona, ale on je přítelem těch agrofertů velikých. Malí zemědělci se začínají obávat, že ty jejich malá políčka, vinice a tak dále přejdou do rukou monopolu. A to se tady by, vy jste tady malí zemědělci, vy byste měli mít tu sílu, volební sílu, abyste ty velké firmy nepodporovali. Děkuji. Já jenom bych upřesnil, že nejsme malí zemědělci, a jsme soukromí zemědělci, to je trošku rozdíl. Ale prosím vás, nechal bych tedy reagovat pana Fischera, který se hlásil, a pak pan Drhoš. Pardon, ještě předtím se hlásil pan Topolánek, abych ho nepřeskočil, takže omlouvám se. Takže teď pan Fischer. Děkuji za slovo. Já jsem zažil v Bretani, což je vlastně západní výspa na Francie, velmi zajímavý institut. To je institut, který pracuje na tom, aby se místní lidé dávali dohromady a přemýšleli o tom, kudy dál. Co se děje v zahraničí, co se děje v Paříži, Paříž je z Bretaně velmi daleko, co se děje za kanálem. A ti místní lidé si tam zvou různé přednášející a jednou si tam pozvali mě. To jste měli vidět tu atmosféru. Tam byli místní farmáři, byli tam místní výrobci nejenom salámu, ale dalších. Byli tam místní podnikatelé, průmyslníci a taky vysokoškolští akademici. A tam vám byla atmosféra, jako když se přemýšlí o tom, jak dál z Bretaní, aby se nestratila z hlediska konkurenceschopnosti v rámci celé Francie a dokonce v rámci celé Evropy. Tuhle kulturu společného přemýšlení o výzvách bych velmi rád přinášel i sem. Vy máte intuici, máte informace a je potřeba s tím pracovat a takovou kulturu bych velmi rád tady rozšířil a do takového institutu i v Radonicích nebo jinde přijel. Děkuji. Pan Topolánek a jeho pohled na postavení českého zemědělství v kontextu evropském. Tak já jsem znám jako velký kritik Evropské unie, nicméně právě provozování zemědělství a podpora zemědělství v těch tradičních evropských zemích je totálně rozdílná od té naší. Jestli se něco můžeme učit, tak je to právě toto. Z hlediska podpory těch malých a středních sedláků nebo farem, rodinných farem, co se týká samozřejmě zastropování. Bavíme se o tom, ministerstvo zemědělství tváří, že za problém zastropování neexistuje. Právě tady vzniká ten obrovský problém, kdy ty peníze očerpávají ti velcí,
to není jenom Agrofert, to je až sedmý největší, řekl bych, obdělávatel polí a využívatel polí a pastvin. To znamená, kdyby se zastropovalo na nějaké rozumné úrovni, tak samozřejmě by se zvýšily přímé platby pro ty malé a střední farmy pro vás. Pokud vás nechce uplatit Babiš tím, že zastropování nebude a vám dá dotace, budou ty dotace chybět jinde. To znamená, je to úplně špatně. Čas. Děkuju. Pan profesor Drahoš. Všichni víme, že Evropská unie stojí na rodinných farmách a já jsem hrozně rád, že Evropská komise v tom svém sdělení k modernizaci a zjednodušení po roce 2020 počítá se zastropováním docela výrazným a to by mělo, doufám, pomoci našim zemědělcům. Jinak jsem přesvědčen o tom, že silnými stránkami našeho zemědělského podnikání a zejména toho soukromého jsou výhody, náklady na pracovní sílu a tak dále. Máme slušné klimatické předpoklady, problém je málo kapitálu v zemědělském sektoru. Už jsem mluvil o průměrné velikosti farem tady i tam. My se ostatně řadíme k zemím, myslím, že jsme dokonce první ve velikosti, v průměrné velikosti farem, ale problém je v tom, kromě toho, že ta pole jsou velká, to obhospodařovaná pole jsou velká u těch velkých podnikatelů, tak vybavenost oproti Německu, Rakousku je výrazně nižší. Děkuji. Tady také zaznělo už, myslím, od pana Haniga, a my to slýcháme už dlouho, ale bohužel nikdy nikdo nepřišel s žádnými exaktními důkazy o tom, jak jsou na západě dotovány různé komodity, třeba přímo z nějakých národních zdrojů. Pane Kulhánko, myslíte si, že takový mechanismus existuje, nebo máte nějakou povědomost o tom, že třeba skutečně reálně něco takového bylo, nebo je to věc třeba volného trhu, všechno tyhle věci? Jednou povědomost samozřejmě mám. Jsou dotovány v některých případech vinice, jsou dotovány v některých případech, je dotována i rostlinná výroba. Já si myslím, vrátím se k tomu, jak k tomu evropské zemědělství v evropském kontextu. Já si myslím, že v rostlinné výrobě jsme zcela konkurenceschopní. Trošičku složitější situace je v živočišné výrobě, kde mám dojem, že nedosahujeme takových výsledků, jako dosahují zahraniční farmy, zahraniční zemědělci. Ten problém, trošičku, který tady je ventilován, že jako velká pole, malá pole, já si myslím, že ty celky, když právě letíte třeba letadlem, tak ten veliký rozdíl už tady není, že to je v celku vyvážené. Když vemu, že je tady 900 velkopodniků a přes 20 tisíc privátních firem, tak si myslím, že to je docela v pořádku. Takže já myslím, že zemědělství je konkurenceschopné a není odvislé jenom od dotací. Děkuji. Pane Hinku, tady zaznělo, že teď od pana Kulhánka, že jsme konkurenceschopní v rostlinné výrobě, nekonkurenceschopní oproti, nebo méně konkurenceschopní oproti Evropské unii v té živočišné. Čem myslíte, že to je? Já si myslím, že ta otázka trošku je položená špatně. My si musíme hlavně říct, co je základním cílem těch dotací. Jestli mít velkovýrobu, obrovské množství mléka, masa, potravin, anebo jestli chceme, aby tady byla nějaká krajinotvorba, aby tady byly minimální byrokratická zátěž lidí a aby lidi žili na venkově. A já říkám, B je správně. Takhle funguje dotační politika Evropské unie a takhle je nastavena. Ale pardon, otázka byla, jestli to... To, co říkal tady pan Hanik, že právě v té Evropské unii jsou dotovány nějaké konkrétní komodity, ne, výroby, v Evropské jestli to je, unii to je pravda, cílem, nebo není vůbec. V Evropské unii cílem společné zemědělské politiky Evropské unie je udržet život na venkově, mít prostě krajinotvorbu a proto ty dotace jsou směřovány právě na malé rodinné farmy primárně. A to je to, co vlastně ministerstvo zemědělství u nás nečiní. Že nejde o to mít obrovské množství mléka a masa, ale mít kvalitní život na venkově. To je cílem dotací. Dobře, rozumíme, i když otázka zněla trošku jinak. Pan Hilšer, opakuji, že otázka byla na postavení českého zemědělství v kontextu Evropské unie.
Tak podíváme se do těch velkých států Evropské unie, jako je Německo, Francie, tak tam nikdy nebyla zpřetrhána ta kontinuita toho drobného farmaření nebo rodinných farem. A oni si velice dobře uvědomují, že to je obrovská hodnota, tak jak už jsme o tom tady mnozí z nás hovořili. A proto i ty drobné farmy podporují a na tom stojí ta politika zemědělská Evropské unie. A mě mrzí, že v tomto ohledu my úplně nenásledujeme tu politiku Evropské unie, že jsou tady opravdu ti obrovští producenti, kteří jsou do určité míry zvýhodňováni právě tím, že jsou dotováni a tím vlastně tomu té páteři toho zemědělství, kterým by mělo být ti drobní farnáři, tak žádným způsobem nepřispíváme. A mě také mrzí, že ti malí drobní farmáři nemají takové zastání jako ti velcí, kteří mají sílu lobistickou, a proto jsem rád, že uspořádáváte takové akce, kde my můžeme mít a kde vás můžeme slyšet a pak být s vámi. Děkuji. Tak, teď následuje opět prostor pro dotazy z publika, takže prosím, nevidím mikrofony, kde jsou, tady se hlásí dva kolegové. Dobrý den, Rákosník, asociace Mělník. Já mám dotaz na kandidáty, jaký je váš postoj k majetkovým daním, protože z levé části spektra byly různý nápady řešit tak otázku důchodu a podobně. A na pána od křižovníků bych měl dotaz procentický. Pane kolego, prosím, ale ten dotaz jeden no, na jednoho kandidáta, tak prosím, tak k majetkovým daním, ale ke kterému kandidátovi? Ne, to bychom nestihli, to se omlouvám, opravdu to musíme držet na jednoho. Tak třeba na pana profesora Drahoše. Prosím, pane profesore. Já se musím přiznat, že nejsem specialista na daně. V každém případě bych byl velmi pro, aby daňový systém ulevil zejména malým zemědělcům, soukromým zemědělcům. Tak jako v jiných sektorech se obávám, že současný systém daňový preferuje právě ty velké firmy, velké podniky, ale znovu říkám, nebudu si tady hrát na specialistu, na daně. Jednoznačně bych volil cestu, která usnadní život soukromým zemědělcům, malým farmám, která tak jako v jiných odvětvích podpoří tenhle ten sektor. Nejsem k tomu jinak schopen říct nějaké detaily, takže v každém případě můj pohled na to je takovýto. Tak, děkuji. Další otázka z publika na konkrétního jednoho kandidáta, prosím. Kravcová, Asociace soukromého zemědělství Přerov. Dobrý den, já mám otázku na pana Topolánka. A jakou formou podpoříte, aby život na venkově nebyl samosprávou škrcen zákazy, například přes územní plány, kde se prosazuje hlavně čisté bydlení a kde se zakazuje třeba například, nebo aby se dodržoval noční klid ve žinách, kdy chceme žnout. Zakazují v rámci územního plánu, že vlastně vytváří celý venkov jako čisté bydlení, takzvané čisté bydlení. To znamená, drobné farmáře se živočišnou výrobou se snaží vytlačit mimo vesnici a například chtějí dodržování nočního klidu ve žní, kdy víme, že zítra už bude pršet, tak prostě budeme žnout, dokud nespadne rosa. Přijedou za náma policajti a řeknou, ukončete kombajnem žně, protože soused chce spát. A přitom přijde Silvestr, žádný zákon porušen není, všichni třískají vším, zvířata jsou vylekáni, myslím, včetně mě. Rozumí, děkuji. Rozumíme, Liško. Pan Topolánek. Tak musím začít tím, že nepochybně všichni víte, že prezident toto ovlivnit neumí. Musím říct, že to souvisí s celkovým přístupem rozhodování těch centrálních úřadů o tom, jak organizovat život na venkově a na vesnici. Těch věcí je přece daleko víc. To nejsou jenom tyto, to je čichači, kteří budou zjišťovat, jestli někdo nepálí něco nepatřičného a nejrůznější množství regulací a zákonů. Tady se domnívám, že, a netýká se to obecně jenom vesnice,
že míra přeregulace a míra dirigismu a míra nejrůznějších šikan ze strany státu narůstá. Nenarůstá jenom z těch evropských, řekl bych, regulací a směrnic, ale děláme si to sami. A souvisí to s novou socializací vesnice, kde chceme, aby jsme řídili všechny občany a nejlépe je zaměstnali v nějakém agrokomplexu. To znamená samozřejmě, že s tím nesouhlasím, můžu to téma zvednout, můžu o tom tématu mluvit, můžu mluvit s vámi. Prezident to nemůže ovlivnit přímo. Tak, děkuji. Další blok tří otázek teď bude směřovat ale k tomu, co prezident ovlivnit může, i když jenom v té finální fázi, a to je samozřejmě tvorba a přijímání nových zákonů, protože každý zákon by měl projít podpisem prezidenta před svojí platností, má možnost prezident vrátit třeba ty zákony, nebo jak už tady bylo řečeno, vyvolat minimálně diskusi o tom problému. Já bych teďko ty tři otázky, které se budou týkat té legislativy, položil všem v tom minutovém rozsahu, protože tam to není nějaká profilová otázka obecná, ale přesto jsou to zákony, které se týkají bezprostředně právě života na vesnici, toho našeho zemědělského hospodaření, soukromého třeba. Jedním z nich je například už dneska tady zmíněný zákon o takzvaném předkupním právu k zemědělské půdě. Otázka je jednoduchá. Podpořil byste ho? Vemu to, aby nebyl vykopávačem pan Kulhánek, tak třeba od pana Topolánka. Nikoli. A zdůvodnění, máte minutu. Dobře, mám minutu. Je to samozřejmě pokus, jakým způsobem snížit vlastnické právo těch vlastníků po tom, co nebyly vráceny všechny pozemky a víme, že ty restituce nebyly vypořádány pořádně, tak samozřejmě ty velké komplexy, které jako pachtýři nebo nájemci hospodaří na té půdě, tak chtějí mít další. Je to vlastně omezení možnosti pro vás nakoupit tu novou půdu a je to omezení vašeho vlastnictví, protože vždycky musí nabízet nejdřív pachtýři, nájemci nebo státu. Pokládám to za přesně to, jak jsem to nazval, socializaci nebo agrofertizaci českého venkova a absolutně s tím nemohu souhlasit. Děkuji. Pan Drahoš hned vedle. Tak já už jsem tu věc zmínil, 80% půdy je u nás v pachtu, čili ten souběh vlastnictví a hospodaření na půdě je velmi malý, na rozdíl od jiných civilizovaných zemí. Taky problém je koncentrace té půdy v rukou velkých družstev, takže vlastně není jasné, kdo je vlastník a oni o tu půdu logicky nepečují. Čili tady je naprosto nezastupitelná role malých farem, malých podniků v zemědělství. Víte, ministerstvo zemědělství je ministerstvo, které dlouhodobě z mého pohledu neplní roli ministerstva venkova. A je pod stálým tlakem agrární lobby. Výsledkem je to, co jsem zmínil, to znamená návrh novely zákona o předkupním právu pro pachtýře a já bych jako prezident velmi silně zvažoval veto takového zákona. Děkuji. Pane Hilšere, vnímáte tento problém třeba odlišně nebo vidíte tam nějaké tlaky nebo i třeba pozitiva tohoto zákona o tom předkupním právu? Já se přiznám, že nejsem odborník na toto a toto téma prostě do detailu neznám, ale nebyl bych pro ten zákon tak, jak je v současné době. Děkuji. Pan Hinek? Já jsem již několikrát říkal, že bych vetoval zákony, které ohrozují bezpečnost naší země a které jdou proti lidem. Tento zákon naprosto jednoznačně jde proti lidem. Je to omezování práv ke svému majetku. Totiž v praxi to vypadá tak, že vy dostanete v restituci tady 3 hektary, tam je 5 hektarů. Ten člověk, který to má pronajatý, je zvyklý už na tom historicky hospodařit, takže vám tam ani neumožní pomalu vstoupit, protože se k tomu chová ke vlastnímu. Vy se s ním 5 let hádáte, pak vám nabídne nějakou cenu, úplně hloupou, a když ještě bude mít předkupní práva, tak vy vlastně s tím svým majetkem nebudete schopni vůbec nakládat. Tohle je věc, která opravdu likviduje člověku majetek a pro mě je to naprosto nepřijatelný. Tento zákon jde proti lidem a já bych ho vetoval. Děkuji. Pane Kulhánku, váš názor na tenhle problém a jednak, jestli máte nějakou povědomost o tom, které síly třeba politické, lobistické prosazují tenhle zákon, kde nastávají zastání, nebo jestli by ho našli u vás? Ne, u mě by zastání samozřejmě nenašli, ale
samozřejmě souhlasím s předřečníky, akorát to mám trošičku jeden problém. U toho pachtýře by měla být záruka, že skutečně tu půdu obdělává, že na ní skutečně pracuje. To by mělo být podmínkou, protože... Podmínkou pro co, pardon? Pro to, aby mohl v některých případech mít předkupní právo. Čili byste souhlasil s tím předkupním právem? Za určitých podmínek. Já bych domluvil. Mně tam totiž pořád leží vzadu v hlavě jeden problém. Pokud nebude mít předkupní právo někdo z těch, kdo s tím pozemkem, kdo na tom pozemku hodlají hospodařit, tak pak by se taky mohlo stát, že finančně silní instituce, finančně silní jedinci by prostě přeplatili všechny a místo pole bychom tam mohli mít panelák. Takže ono i tenhle, nebo velkosklad, takže i tenhle faktor je třeba mít trošičku na mysli. Čili nepodepsal bych ho, vrátil bych ho s nějakou takovouhle poznámkou. Děkuji. Pane Fischere, vy máte zkušenosti z toho mezinárodního měřítka, jak třeba je řešen tento problém v zemích, ze kterých máte zkušenosti, konkrétně třeba v té Francii? Protože často je totiž právě argumentováno tím, že v těchto zemích určitý institut tohoto typu je. Já bych z Francie si například vzal sýry nebo dobré víno, ale ne všechno v zemědělství se tam daří, že bychom si z toho měli brát vzory. Dal bych velký pozor, ve Francii probíhá vážná krize na venkově, právě ve vztahu k tradičním způsobům hospodaření. Úbytek obyvatel, nezájem mladých, aby vzali to po svých rodičích a podobně. Tam skutečně probíhá cosi velmi dramatického, co má i politické dopady. Na to bych dal pozor. Ale co se týče vaší otázky, kterou jste kladl předřečníkům, vy máte selský rozum. Já bych spoléhal na to, že bych se poradil před takovým podpisem s vámi, protože kde je vlastník, tam je rodina. A některé z těch ideologií, které okolo nás vidíme, právě vlastnictví a rodinu zkoušejí rozbít. Na to bych dával pozor. Děkuji. Posledním poprosím o názor pana Haniga. Jenom možná ještě pod otázka, myslíte, že skutečně to předkupní právo by řešilo i problémy, které tady zmínil pan Kulhánek, to znamená tu sílu těch developerů a tak dále, když je, jak už tady zaznělo, třeba taky institut územního plánování a tak dále, myslíte, že by ten, i kdyby byl přijat tento zákon, že by vyřešil tuhle věc, nebo že by tam měl vliv na to? Tak v první řadě bych řekl, že tento zákon je výsledkem práce lobbystů. V první řadě bych omezil vstup lobbystů do parlamentu a tak dále, protože vy tam nemáte vstup. Vy, drobní a střední, tam nemáte. Tam mají jenom ty velcí, jak říká Mirek Toporánek, Agroferty. Ty tam mají vstup. Čili já bych tento zákon vetoval. Až pak bych přemýšlel o tom, co říkal pan Kulhánek. Protože to jsou zase další lobbysté. To by byl boj mezi lobbysty. Jo. Toto by nemělo být, parlament je tam, jsou to vaši zástupci a ty by měli jednat ve vašem zájmu a ne v zájmu lobbystů. Děkuji. Já mám technickou. Technickou, ale opravdu... Já mám technickou poznámku. Každý občan České republiky má právo zúčastňovat se veškerého zasedání parlamentu, včetně zasedání výborů. Není tam tedy i pouze vstup pro lobbysty. Já na to musím odpovědět. Já na to musím odpovědět, panu. Jednu věc, pane Hegu, nezlobte se, to asi je, já vím, že to bylo myšleno v nějaké, na mě. Nějaké zkratce. Prosím, pojďme se věnovat dalšímu zákonu, který... Pokud současná vláda vůbec tady bude fungovat, dostane důvěru, tak jedním ze zákonů, který často zmiňují představitelé nové vlády, je i zákon o zdanění církevních restitucí, což samozřejmě nás jako lidi, kteří řada z nás má také restituovaný majetek a tak dále, tak vnímá jako velmi citlivou záležitost. Podepsali byste tento zákon? Začnu třeba od pana Fischera tentokrát. Církevní restituce. Zdanění církevní restituce, samozřejmě zdanění. Děkuji. To je velmi důležitá otázka, protože pro mě není důležité, že se ptáte na církevní restituce, ale že se ptáte na zákon, který už byl schválen.
A tahle retroaktivita, to znamená jít nazpátek s tímto návrhem na danění, je něco, co mě zneklidňuje. To by mělo zneklidňovat každého, komu záleží na tom, aby u nás platil pevný rámec. To jsou vlastníci, to jsou podnikatelé, to jsou také investoři. Proto mě tady tento námět na danění, na zpátek něčeho, co daněno nebylo doposud, zneklidňuje, protože to zneklidňuje celé prostředí, právní prostředí, a měli bychom být velmi na pozoru, mohlo by nám to všem vlastně uškodit. Děkuji. Pane Hilšere, váš názor. Já tyto návrhy považuji za čirý populismus, za snahu zase tu společnost nějakým způsobem rozeštvat, ukázat na někoho, komu bylo něco vráceno, a říci ano, tak my je zase zdaníme, protože oni něco mají, oni se o něco starají. Takže pro mě to je nepřijatelné, opravdu považuji to za populismus a velice rázně bych se proti takové věci jako prezident ohradit, protože v tom opravdu vidím tu snahu ty lidi rozeštvat. Vyvolávat závist, a to si myslím, že není dobře. Děkuji. Pane Kulhánku, vy byste se postavil jak k tomuto zákonu, nebo návrhu tohoto zákona? Tak samozřejmě, jakmile byl jednou zákon schválen a platí, tak retroaktivně se k němu vracet je nesmysl a skutečně to narušuje právní povědomí v té které zemi. Jiná věc je, jaký je můj názor na pojetí církevních restitucí. Tam s tím rozhodně úplně spokojený jsem. Děkuji. Pane Topolánku. Já bych jenom připomenul, že ten první restituční zákon jsme připravovali v mé vládě a zablokovali mi ho komunisti, socialisti a Vlastimil Tlustý. To jenom pro pořádek. Já upozorňuji nejenom na tu retroaktivitu, ale zneklidnění toho restitučního prostředí, to znamená všechny věci, které byly restituovány, ale i investičních a finančních operací, které proběhly. To znamená, je to pro mě naprosto nemístné. To nemluvím o tom, že státní rozpočet by dostal setinu své velikosti a ty církve přišly o 17%. Já bych využil instrumentu ústavní stížnosti, protože pokládám tu retroaktivitu za nepřípustnou. Děkuji. Pane Hanigu, máte prostor se vyjádřit k tomuto problému? Retroaktivita je naprosto nepřístupná, protože zneklidní celé právní prostředí. Něco jiného, já, ačkoliv jsem praktikující katolík, veliký problém je ten, že ty peníze z těch restitucí jdou do bank a tam leží, tam jsou mrtvé. Já bych ty peníze dal na fary, na to, aby každá fara měla prostředky pro to, aby získávala nové farníky, aby děti chodili do kostelů, aby každý kostel měl svého varhaníka, aby mohl dostat peníze. Ty peníze tam leží mrtvé. Proto já znám dost farářů, nadávají na to, na tento systém, nadávají. To je ta praxe. Ale retroaktivita rozhodně ne. Děkuji. Pane Hinku, já předpokládám, že také nebudete souhlasit s tím zdaněním, jak vyplývá z těch vašich předchozích odpovědí. Takže doplňující otázka. Myslíte, že je také vhodné vůbec uvažovat o tom, jako teďko pan Hanik třeba říkal, že peníze někde leží nebo neleží, že to přísluší někomu posuzovat, že jsou to peníze někoho prostě? No to já jsem tady chtěl reagovat na některé předchozí výroky, třeba diskutovat o tom, jestli pachtýř využívá nebo nevyužívá. Pro Boha vztah k majetku přece nemá co stát posuzovat, a tohle je to samé. Jo, buď se rozhodne, za prvé, co bylo ukradeno, musí být vráceno, o tom žádná. A diskutovat o tom, jak ten člověk s tím nakládá, teď je to jeho majetek. Jo. Samozřejmě já můžu hledat systémy, jak motivovat ty lidi, aby pracovali na půdě, aby ji nenechali zdevastovat, protože to je nejhorší, co se může stát, když vám někdo vybydlí byt, tak ho můžete opravit. Ale když vám někdo, kdo má propachtovaný váš majetek, vaši půdu, nechá splavit tu nejlepší ornici, tak to je tisíc let škody. Takže ten stát by měl motivovat, ale stát nemá co regulovat, nařizovat a šikanovat. Děkuji. Poslední k tomuto tématu, prosím, pane profesora Drahoše.
Pavel Fischer tady několikrát řekl, že ho takovýto návrh nebo záměr zneklidňuje. Dámy a pánové, já bych takovýto záměr zcela odmítal. Už jsem to řekl několikrát, zdanění církevních restitucí odmítám ze zásadních a principiálních důvodů. Toť vše. Děkuji. Poslední z tohoto okruhu zákonů připravovaných nebo už i platných, tak je zákon, který se týká vesnické samosprávy. Nejenom tedy vesnické samosprávy, a to je zákon o novela zákona o střetu zájmu, která ukládá všem nám starostům, například obce jako jsou Radonice, Tisícihlavé, nebo v našem případě i členům rady, protože máme radu, všem funkcionářům i na takto nízké úrovni podávat majetková přiznání, která jsou svou podstatou jdou podle našeho názoru nad rámec toho, co by stát měl nebo kdokoliv by měl vědět o soukromé majetku. Jak je váš názor na tenhle ten zákon, který už platí a se kterým teď se řada zastupitelstev nebo zastupitelů, teda lépe řečeno, a starostů potýká? Pan Fischer se hlásí jako první, prosím. Minuta. Děkuji za slovo. Je v zájmu společnosti, aby se lidé angažovali ve veřejných funkcích, aby vstupovali na veřejné prostranství, brali na sebe odpovědnost. Tento zákon je zničující, protože každého, kdo na to veřejné prostranství chce vstoupit a začít se zajímat o ostatní, nutí k tomu, aby mluvil i o majetkových poměrech nejenom svých, ale i svých nejbližších. A to může mít vlastně zničující dopad. Ty hranice a ten text toho zákona se mi zdá, že je toxický, nebezpečný a že vlastně nepodpoří transparenci, ale naopak vytvoří nedůvěru a rozbije pospolitost. Proto bych řekl pozor, tady jsme možná v dobré víře nechali projít něco, co je potřeba znovu vrátit na stůl. Děkuji. Pan Topolánek, pak pan Hynek. Je to typický velký bratr. Já si nedovedu představit, že by v nějaké vesnici, která má 1000 lidí, kdy jsou všechny informace na katastru, i ty rozdělené majetky, i ty půdy, že by lidé nevěděli, co kdo vlastní a co kdo nevlastní. Nebo že by v takové obci se mohlo stát, že by se nevědělo, že starosta, místostarosta nebo radní něco ukradli. To pokládám za vyloučené. To znamená, je to samozřejmě pokus toho státu znovu zasahovat všem do života a ukažte mi dneska člověka, který na vesnici nebo v malém městě chce jít do veřejné funkce, chce dělat starostu, místostarostu nebo radního nebo vůbec kandidovat do zastupitelstva. Ti lidi nemají žádný důvod, proč to udělat a to je jeden z hlavních důvodů, proč to ani nebudou chtít dělat do budoucna. Děkuji. Pan Hynek. Tento zákon okamžitě zrušit ho bez náhrady, protože jinak nikdo nebude starosty místo starosti dělat. Já bych tomu ještě zrušil možná dalších 200 zákonů. Já mám kamaráda, který dělal vyšetřovatele u policie, švihnul s tím, teď je advokát, protože říkal, že byl úplně nepříčetný z toho, když tam musel sdělovat obviněním starostů malých obcí, kteří nic neukradli, potřebovali budovat kanalizaci, chodníky, dotaci dostali na poslední chvíli a něco udělali formálně chybně a pak tam chudáci se klepali a hrozili jim 5 let odnětí svobody a zatímco si gauneři běhají po světě, protože si umí zaplatit drahé právníky. Takže já si myslím, že nejenom tento zákon, ale pojďme se podívat na kompletní byrokracii, která v podstatě likviduje malé obce, kdy to nikdo už dneska pomalu nechce chtít dělat, je to za trest. Děkuji. Pane Drahoši, váš postoj. Na rozdíl od některých protikandidátů, já v kontaktní kampani, které jsem od května, jsem objel spoustu obcí, setkal jsem se spoustou komunálních politiků, starostek, starostů. Dobře si vzpomínám třeba na setkání v Nových Hradech u Chrudimi, kde bylo shromážděno asi 30 starostek a starostů a debatovali jsme přesně na tohleto téma a bavili jsme se o tom, že tenhle ten zákon vystavuje starosty do pozice, jak říká Cimrman, z prostého podezřelého. Chce se, abyste se svlékli starostky a starostové do naha před vstupem do funkce. Je to nemravné, zbytečné a já bych takovýto zákon v žádném případě nepodpořil. Snažil bych se ho minimálně změnit, ne-li zrušit, protože nepřispívá k ničemu, jestli tak přispěje k tomu, že za chvilku do té komunální politiky opravdu nikdo nebude chtít vstupovat, ani pan starosta z Radonic možná. Takže zásadně proti.
Děkuji. Pane Kuhánku, vy byste viděl nějaká pozitiva nebo zdůvodnění tohoto zákona? Ne, marně hledám jakákoliv pozitiva, protože jednak jeden můj příbuzný je starosta malé obce a no malé, dvoutisícové. A vím, jaké má problémy s výběrovým řízením. A to výběrové řízení je vlastně ten největší kámen úrazu, okolo kterého se většinou policie tak motá. Takže oni přijdou hrozně často o dobrého dodavatele a o celou akci, protože mají strach to výběrové řízení absolvovat nebo udělat tak, aby mohli vybrat. Nikdy nikdo neví, kde je ten nejlepší partner. Takže je to naprostá hloupost, protože na malém městě i na malé vsi si všichni vidí do talíře a jakékoliv náhlé zbohatnutí je natolik podezřelé, že na to nepotřebuje mít zákon, čili zrušit. Děkuji. Pane Hilšere, tady a předpokládám taky, že asi budete proti tomuto zákonu, ale v čem tedy spatřujete vůbec důvod toho, že takový zákon mohl být schválen? Víte, ty důvody já vnímám jako takové z hlediska celospolečenské atmosféry. My jsme byli svědky toho, že ta česká politika se ne vždycky dělala dobře v tom smyslu, že jsme mohli sledovat celou řadu klientelistických sítí, korupčních skandálů. A tohle vytváří nedůvěru a vytváří to ten protiproud, kdy lidé zase se snaží na druhou stranu ty politiky kontrolovat a mít na nimi veřejnou kontrolu, což si myslím, že je správně. Na té vysoké úrovni. Bylo by dobře, a to je samozřejmě ideální, kdybychom si mohli důvěřovat, kdyby politici dělali věci tak, jak mají a nešli do politiky a nebrali politiku jako nějaký svůj biznis, ale jako službu a pak bychom tyto věci nemuseli řešit. Já pro ten zákon nejsem na té nízké úrovni, to znamená v těch malých obcích, protože tam samozřejmě víme, dobře se známe a víme, kdo nás zastupuje a když prostě nebudeme důvěřovat, tak ho nezvolíme. Ale na té vysoké úrovni, v té vysoké politice bych byl jednoznačně pro tu transparentnost. Děkuji. Pane Hanigu, vaše vyjádření. Tímto a dalšími zákony se vracíme oklikou před listopad. Já mám takový dojem, že systém si přeje, aby takový starosta byl zase jmenován nějakou Národní frontou. Aby prostě poslouchal. Já jsem proti tomu, že různé atributy svobody se ztrácejí. To, co bylo v 90. letech naprosto samozřejmé. Každý chtěl se zúčastňovat v 90. letech na správě obce státu. Teď je to tak nastavené, že každý bude mít strach v té obci kandidovat. Tak bude někdo namenovaný. Já bych tento zákon vetoval, ale bohužel už je přijatý. Bohužel se dostáváme k tomu, že se nám před námi rýsuje zase taková jakási Národní fronta. A to bychom měli zamezovat. Děkuji. Tak tím jsme vyčerpali tuhletu legislativní část, kde jste byli až na drobné výjimky ve vzájemné a vzácné shodě. Doufejme, že tento názor se dostane i na ten Pražský hrad, protože jsem přesvědčen o tom, že teď tam teda není určitě, protože i vzkazy pana prezidenta současného směrem k asociaci, které vyslal několikrát, byly teda naprosto jiného rázu. Škoda, že tady dnes není, aby nám to mohl třeba vysvětlit, nebo aspoň pan Ovčáček třeba, že by nám to vysvětlil. Že to je účelovka nějaká. Tak, vraťme se teď k tomu modelu těch profilových otázek, protože jedním ze základních nástrojů, jak stát může regulovat nebo usměrňovat jakýkoliv obor, tak kromě legislativy, tak jsou, a musím říct z našeho pohledu, bohužel také ty dotace, což platí u zemědělství a venkova dvojnásob i z pohledu třeba obcí. Musím říct bohužel, ale zase na druhou stranu, když už ty dotace jsou, měly by určitě být nějakým způsobem smysluplné, měly by být nastaveny jejich parametry. Otázka je, jakým směrem a co by se od těch dotací mělo chtít. Co si myslíte o dotacích obecně? Jaký mají vliv? Jaké mají klady, zápory? Za co by měly být poskytovány, myšleno teď zemědělství? Teda, nebo co by mělo být jejich cílem? Pane Topolánku, prosím, vaše 3 minuty.
Když tady vidím Ivana Fuchsu, tak vzpomenu na mé časté věty na vládě, kdy jsem vždycky slovo dotace považoval za sprosté. Nicméně, my nežijeme na ostrově, máme společnou zemědělskou politiku a pokud bychom dotace nedostávali do zemědělství, tak by to zemědělství zahynulo. To je bohužel pravda, nicméně nemůže to být vztah, že někdo prosí a někdo mu laskavě něco vydává, je to vztah zákazníka a klienta. Tím klientem je stát, to je ten, který si objednává fakticky tu službu nebo zboží a tato služba nebo zboží musí přesně definovaná, aby ten farmář, ten sedlák věděl, jestli se mu vyplatí dotaci si vzít nebo ne. A teď jsme o tom mluvili, je to otázka kultury krajiny, je to otázka zaměstnanosti nebo potažmo vylidněnosti toho venkova, je to otázka životního prostředí, je to otázka takové skladby plodin, abychom nemuseli dělat žádná vodohospodářská opatření, protože samotné citlivé pěstování a citlivé využívání půdy je nejlepší retenční, řekl bych, zábranou odchodu vody. To znamená, to je první věc. Je to služba, kterou si stát objednává. Druhá věc, celý ten dotační systém je extrémně složitý, jenom SZIF má, myslím, dneska v rámci podpory venkova asi 200 titulů a sami se v těch titulech nevyznávají. Vůbec nejsou schopni podle mě reagovat na ty nové tituly. Těch dotací je celá řada, v rámci toho programovacího období jsme dostali nějakých, já odhaduju, přes 90 miliard dotací, z toho šlo přes 60 evropských a to, co se stalo, kdy za nás bylo možno dávat dotace do 30 milionů a dneska Jurečka prosadí, že je to 150 milionů, tak znovu nahrává industrializaci a tomu, o čem tady mluvíme, a to je těm velkým agrofertním podnikům, které si samozřejmě ty dotace umí dosáhnout daleko lépe než ten malý farmář. A tím pádem, jak už jsem řekl, z těch sedláků a nakonec i živnostníků se stanou zaměstnanci. Tomu se musí zabránit, teď je další šance, programovací období 2021-2028 a proto taky Andrej Babiš potřebuje jít ve vládě, že si potřebuje vyjednat pro ty svoje aktivity takové podmínky, které mu například udrží zastropování v míře, která je pro něho přijatelná, protože to je jedna ze základních věcí, které se musí změnit a to ministerstvo zemědělství s tím počítá, sice možná, že počítá. Ale ve vašem zájmu a v našem zájmu je, aby to zastropování bylo na co nejnižší úrovni. Aby ty přímé dotace nešly do těch velkých podniků nad nějaký rámec, abychom se dostávali postupně na ty výměry, které jsou v Evropě běžné. A s tím souvisí druhá věc, která se musí vyjednat a proto je dobré u toho být, a to je redistributivní dotace, to znamená dotace na první hektary toho farmáře až do výše průměru, který je běžný v té zemi. To jsou věci, kvůli čemu stojí za to tam být a rozhodovat to. Děkuji. Pane Drahoši, vy jste se hlásil s reakcí k tomuto problému? Já bych jenom připomněl, když mluvíme o tom zastropování, že by mělo být docela radikální, aspoň podle úvah Evropské komise, do 100 000 euro, což by skutečně vytvořilo podmínky pro řadu peněz pro český a moravský venkov, když to řeknu jednoduše, investice do krajiny, půdy. Mělo by to jít k vám, mělo by to jít k malým podnikům zemědělským, mělo by to jít k mladým farmářům, začínajícím farmářům a ne k velkým produkčním podnikům. Ty nevyplacené peníze by měly být použity tady. Jinak dotace v zemědělství existují ve všech zemích OECD a já je beru, pokud jsou přiměřeně a dobře nastavené, jako velmi dobré vykrytí té fluktuace cen produktů. Marná sláva zemědělství není škodovka, tam ta situace cenová je poněkud jiná. Takže určitě podporovat malé farmy, rodinné farmy a také environmentální opatření. Děkuji. Pane Fischere, na co podle vás by měly směřovat dotace a co by měly způsobovat na venkově? Já bych rozhodně byl přímluvcem toho zjednodušit ten systém dotací. A zároveň vidíme, že jsou tady nová ohrožení, o kterých se příliš nemluví. O nedostatku vody jsme před chvíli mluvili. Ten meliorační systém, který často tu vodu vlastně vysává z půdy, tak je potřeba aspoň začít pojmenovávat. Otázka pesticidů v půdě.
To je věc, kterou je potřeba začít vidět jako dlouhodobý problém. Znehodnocení spodní vody, množství antibiotik, které se vlastně dneska v některých velkovýrobnách používá. To všechno se mi zdá, že je potřeba dát na stůl jako strategický úkol, do kterého by možná mohly jít právě nějaké nové dotace, aby se vůbec pochopilo, co je ve hře. A ten stávající systém bych velmi výrazně zjednodušoval. Mě zneklidňuje, že například Agrofert za dobu, co je Andrej Babiš ve funkci, ve vládě, tolikrát vlastně navýšil svoje hospodaření. To něco ukazuje. Tady bychom měli být spíš blízko vám a vašim starostem. Děkuji. Pan doktor Hilšer a jeho pohled na dotace. Já dotace obecně nepovažuji jako za sprosté slovo. Myslím si, že dotace jsou důležité, ale mohou být velice nebezpečné v situaci, kdy nevíme přesně, co od těch dotací chceme do budoucna. Takže považuji za velice zásadní, aby ministerstvo zemědělství nebo vůbec politická reprezentace vypracovala dlouhodobou strategii toho, co od zemědělství jako takového, co očekává. Jakou roli by zde měli hrát ti velcí, jakou roli by zde měli hrát ty drobní a menší. Toto chybí. A v takové případě, pokud by něco takového vzniklo, tak pak by mohly ty dotace podle mě jít do účelných věcí, jako do hospodaření s vodou. Bylo zde zmíněno to životní prostředí, to si také musíte stát nadefinovat, co čeká od těch farmářů. A mě opravdu pobořuje, když ti velcí mají oddělení na to, jak mohou, a promiňte mi to slovo, očurat stát, aby získali dotace třeba pro Čapí hnízdo. A to mě velice pobořuje a s tím bychom měli něco dělat. Děkuji. Pane Kuhánku, vy jste se pohyboval samozřejmě v tom průmyslovém sektoru, kde jsou také možná dotace, o kterých se ani tak nemluví a jsou nějakým způsobem definovány. Myslíte, že prezident by měl být ten, který třeba otevře tu diskuci o tom, jak definovat ten účel těch dotací vůbec? Bez sporu. Dotace v průmyslu jsou podle mě zvěrstvo, protože tam pokřivují to podnikatelské prostředí. Něco jiného jsou dotace v zemědělství a dotace venkova. Já bych to tam rozdělil na dvě oblasti. Jednak, jak už tady bylo řečeno, oblasti, které vedou, teda dotace, které vedou k určitému zlepšení stavu půdy a tak dál, jak už tady bylo formulováno, a pak jsou druhé dotace, které by měly jít přímo do těch zemědělských podniků a které by měly nějakým způsobem neutralizovat výhody, které mají zemědělci v zahraničí. Takže tyhle ty dvoje dotace ty bych zcela podporoval, zjednodušoval, doporučoval bych skutečně limit těch 100 000 euro, jak říkal profesor Drahoš, a dotace, které jdou do průmyslu, bych úplně zrušil a ten volný prostor bych věnoval ochraně krajiny a zemědělství. Děkuji. Pane Haligu, myslíte, že by ty dotace měly být spíš směřovány, vy jste tady několikrát i zmínil, na to vyrovnávání těch rozdílů mezi těmi jednotlivými zeměmi? Není to tak trochu ale začarovaný kruh, když budou všichni vyrovnávat pořád dokola, nebylo by jednodušší jít jinou cestou? No tak konečně se dostávám k tomu, co jsem chtěl říct s tou technickou poznámkou. Ty dotace z Evropské unie jsou na životní prostředí, toto je státní dotace. Proto se přikláním k panu profesoru Drahošovi, jak Evropská unie navrhuje 100 000 euro na teda tu dotaci na to, co jsme tady hovořili. Oni ty dotace samozřejmě narušují rovnováhu, ale je to dané, s tím se nedá nic dělat. My to v Evropské unii neovlivníme. A my jenom můžeme ovlivnit, aby tady nebylo 150 milionů, tak jak to chce současná vláda, protože tím vlastně poškodí vás střední a malé, tedy nejenom malé, farmáře. Ti velicí mají mnoho síly na to, aby svoje zájmy prosazovali. Vy musíte pracovat, vy nemůžete platit si lobbysty někde v parlamentu.
Já bych jenom podlekl, že těch 100 000 euro to jsou právě ty evropské peníze, ale takže ne, ne, 150 milionů promiňte. Z evropských, pardon, těch 150 milionů je také z evropských peněz, akorát podle českých pravidel. No, takže prosím vás, vy mi pořád tady něco podsouváte, teď už musím já jednat. Já to upřesňuji. Takže ne, ne, tak to není, to nejsou, to je návrh na to. To je návrh na ty dotace. Není návrh, ten běží ne, 2014. 100 000 euro je návrh na to, kde by to mělo být zastropováno. Ano, já si teda už toho všímám, promiňte mi to. Z evropských peněz, ale se jedná o takzvané přímé platby, které nejsou vázány žádnou výrobou a ničím, a je to právě, jedná se o ty evropské peníze. Nic, pojďme k poslednímu diskutujícímu, a to je pan Jiří Hynek, jak vy myslíte, že by měly být definovány ty cíle, kterých by měly dotace dosahovat na venkově zemědělství? Mluvíme tedy o dotacích pro venkov a musíme si uvědomit, co je cílem těchto dotací. Cílem je, aby na tom venkově se dalo žít, aby byla pěkná krajina, a nikoliv, aby byla nějaká obrovská velkovýroba. Nakonec i ta změna, která je navrhovaná v rámci evropských struktur, primárně směřuje k tomu, aby byl zjednodušený byrokratický systém, který je dnes velmi komplikovaný, aby byla podporovaná činnost, která podporuje krajinotvorbu, a aby dotace byly směřovány právě do menších a středních firem, které se nejvíce na tvorbě té krajiny a na životě na tom venkově podílí. A já, ač jsem velkým kritikem mnohdy Evropské unie, ale někdy člověk zvažuje, jestli větší byrokrat je ten evropský než ten český. A tady bych se přiklonil, že větší škodu páchá současné ministerstvo zemědělství než Evropská unie. Takže tady bych se přimluvil za to, abychom urychleně implementovali ty návrhy, které Evropská komise předkládá. Děkuji. Přátelé, opět prostor pro vaše dva dotazy. Takže na jakékoliv téma, nevidím moc do sálu. Dobrý den, já jsem Jdu Toman, jsem z asociace Strakonice. Já bych se chtěl zeptat všech kandidátů, stačí jenom zvednutím ruky, že v případě, kdyby se do druhého kola dostal současný pan prezident Zeman, jestli by ho veřejně podpořili. Děkuju. Nevím, jestli jste dobře rozuměl, to už bylo špatně rozumět, že v případě, že by do druhého kola se dostal místo vás, když to takhle upřesním, pan současný prezident Zeman, jestli byste ho jako toho jednoho z těch dvou podpořili. Takže kdo podpoří, zvedne ruku, jo? Asi tak. Tak nezvedá nikdo, asi bych tak typoval. Takže hlasujeme teď. Nějaký složitější otázky by to chtělo asi. Pan Štefl, jsem ho viděl, že se hlásí. Tady vepředu. Tak prosím. Tak v druhém kole, už má paní mikrofon, tak se ptát v druhém kole. Dobře, tak já, Lenka Godhardová, starostka obce Kladruby nad Labem, všechny zdravím. A samozřejmě ještě jsem taky za asociaci svazu chovatelů koní. Měla bych sice otázku, samozřejmě jaký máte vztah ke koním, ale mám jinou otázku, protože jsem z Kladrub, tak jestli náhodou byste nenašli nějakou vhodnou službu pro starokladrubské koně na Pražském hradě. Tak. Ale kterého kandidáta, paní inženýrko, se ptáte? Jednoho. Tohle to fakt je otázka na delší dobu, takže koho? Pana Fischera. My máme doma dceru, která je koňař. A tu bych si vzal jako poradkyni. Na hradě možná toho prostoru pro koně není tolik, ale v Lánech, v lesní správě Lány, toho prostoru je obrovské množství. A protože Kladrubáci jsou značkou kvality, která nese českou vlajku, tak tam bych jim dal tedy prostor a pak bych se s vámi poradil, jestli by se hodili i na konkrétní činnosti. Mám určitou představu, lánská obora je obrovská a vyžaduje velmi citlivou správu, ale samozřejmě i samotný park se nabízí, takže já beru všema deseti. Já bych teda měl v tomto případě ještě jednu doplňující otázku, tady zbývá asi 15 vteřin. Důležitým aspektem toho, jaký je prezident, jaký to jak vypadá. Jak říkal už Karel Čapek, je dobrý mít hezkýho prezidenta. Že? On to říkal kultivovaněji, říkal krásného prezidenta. A jedním z atributů toho vzhledu je taky to, že když prezident sedí na koni třeba. Jako seděl prezident Masaryk na Hektorovi.
Otázka pro všechny. Jezdíte na koni? To se ptám jako koňař. Vemu to od kraje. Nebo jezdili jste třeba i vzhledem k věku? Máme koně. Jezdil jsem na koni. Teď vzhledem k tomu, že mám jaksi kyčle z umělých kovů, tak už se mi tolik nedaří. Pan Topolánek. Já jsem na koni párkrát se projel, ale nejsem koňák. Já jsem jezdil na koni nebo na kobyle strýcově jako kluk, ale nejsem koňák. Já na koni vždycky s doprovodem, ale velmi rád. Já jsem jezdil na koni, ale už je to hodně, hodně dávno. Byl to kůň houpací. Pokud vím, tak Tomáš Garrigue Masaryk se na koni naučil jezdit až poměrně v pozdějším 65. věku, když byl v Rusku a formoval tam legie. Já patřím k těm nejmladším, nebo jsem s ním nejmladším kandidátem, takže by mě to docela lákalo naučit se jezdit na koni, ale myslím si, že by to asi prezidentovi neumožnili, protože tam hrozí pád a protože jsem lékař a vím, co to může znamenat, tak nevím, jestli by mi to dovolili, ale rád bych se do toho pustil, kdyby tam byl ten požadavek. Ne všechny pády jsou politické, že? Tak, pan Hinek. Umím jezdit na koni, občas jezdím na koni, většinou u paní Staňkové ve Svinčicích u mostu. Naposledy jsem tam jezdil v červenci loňského roku, od té doby mi začala kampaň a fakt jsem se na koni nedostal. A mohu jenom krátce, ale já jsem včelař, takže určitě bych udržoval ten včelí Masarykův úl, který je na Pražském hradě, nebo byla by ho vidět. Na koni od úlu k úlu. Přesně tak. Tak, děkuji, to bylo taková odlehčující otázka. No, jsou před námi poslední dvě kola těch profilových otázek a já bych v tomto okamžiku poprosil naše asistentky, aby se mezi vás vydali s těmi volebními urnami, protože já si myslím, že už za dvě hodiny téměř, hodinu a tři čtvrtě, jste si udělali obrázek, koho byste případně zakroužkovali. Takže prosím, abyste si vzali své hlasovací lísky a v klidu a během té následující debaty tedy provedli tu orientační volbu prezidenta pro venkov. Prosím, aby jsme se ale přitom poslouchali, protože se dostáváme k dalším otázkám na naše kandidáty. My jsme tady dneska nejenom na venkově a v Radonicích a tak dále a mezi zemědělci, ale tohle naše setkání bylo organizováno Asociací soukromého zemědělství, která je nevládní organizací, která vytváří takzvanou občanskou společnost, která je hodnocena různými lidmi, různě, často přehnaně pozitivně, často přehnaně negativně třeba. Jaký je váš názor na roli občanské společnosti? A není myšleno jenom oficiálních spolků, jako jsme třeba my celostátní působnosti, ale i takové komunitní, já to slovo nemám rád, ale na té obci, nebo neformální, řekněme, občanské společnosti na venkově. Pane Hilšere, první tři minuty vaše. A prosím opravdu ticho, pokud možno při té volbě, abychom slyšeli naše kandidáty. Tak myslím, že je o mě dobře známo, že jsem se do té prezidentské volby vydal právě proto, že chci podpořit občanskou společnost. Podpořit občanskou společnost proti té tendenci, kterou dnes sledujeme v této společnosti, a to je jakási privatizace politické moci, monopolizace politické moci a volání po vládě pevné ruky. Což znamená to, že se občané jako takový vlastně jako by chtěli odevzdávat nějakým, jak bych řekl, falešným spasitelům, kteří nabízejí jednoduchá řešení. A to považuji pro demokracii a pro společnost jako za velice nebezpečný fenomén. Takže pro mě občanská společnost, spolky a, jak už jsem řekl na začátku v té mé úvodní řeči, svobodný venkov, farmáři, to je součást toho. Ta svoboda, snaha pracovat pro
pro své okolí, pro své nejbližší, zajímat se o to, co se děje, musí být v té společnosti podporována. Tak, jak o tom hovořil Tomáš Garrigue Masaryk, demokracie musí stát na svobodných a sebevědomých občanech. Já mám za to, že v současné době, a nejen v současné době, že někteří ti prezidenti, kteří zde byli v minulosti, jako, jako Václav Klaus a Miloš Zeman, spíše proti té občanské společnosti vystupovali. A to vypovídá o tom, že oni podle mého názoru nejsou těmi demokraty, kteří by chtěli tu demokratickou společnost podpořit. Takže ano, jsem kandidát, který do toho jde, který vychází z občanské společnosti. Chci dát lidem jakousi naději, že ta občanská společnost bude podpořena, ale chci být i inspirací. Jsem člověk, který je naprosto nezávislý, který nevychází z žádných těch klientelistických skupin nebo lobbystických skupin, které by přišly za nějakým kandidátem a řekli, pojďte, vy potřebujeme prezidenta, abyste zastával naše zájmy. Takže považuji se za kandidáta občanské společnosti, vnímám ji já za základní podhoubí demokracie a svobody nás všech. Neoddávejme se nějakým falešným spasitelům a buďme sebevědomí, starejme se o to, co se kolem nás děje. Nesmí nám to být lhostejné, protože pokud to tak nebudeme dělat, tak se budeme divit, že nakonec nebudeme mít žádné slovo. Děkuji. Pane Hanigu, vy byste měl třeba odlišný pohled na doplňující? Ano, já mám dost odlišný pohled. Před chvilkou jsme mluvili o jednom zákoně, o těch starostech. No a to je vlastně dílem takové jedné občanské teda neziskovky Rekonstrukce státu. Takže pozor, občanské záležitosti, jako jsou na venkově, ty neziskovky, které se starají o zdraví lidu, o nemocné lidi, o zvířata, o přírodu a tak dále. Ano, ale politické neziskovky rozhodně ne. To je cesta do pekel a cesta k novému marxistickému pojetí života v naší zemi. A to my nechcem. My jsme pravicoví přece. Děkuji. Pane Topolánku, jak vy vidíte tuhle věc? Já souhlasím s panem Hanigem ostatně a abych to trochu odlehčil, tak připomenu jednu památnou schůzku, na které byl šéf agrární komory Veleba, který měl nastartované traktory a chtěl stávkovat. Byl tam za Asociací soukromých zemědělců Standa Němec a byl tam zástupce marginálních oblastí neboli Podhoru. Už tím jsem Velebu nemístně urazil. A říkal jsem mu, tak máte čtyři požadavky. Přímé platby jsem vždycky slíbil a naplnil. Věříte mi? Dobře, druhý požadavek, přesunul jsem to z rozpočtu minulého roku někam, říkám, splnil jsem mu čtyři požadavky a říkám mu, a teď běžte na tu tiskovku a řekněte, že budete stávkovat. Tak tam Bílý odešel a když jsem byl v Hranicích na cestě do Ostravy, tak to chtěl ještě písemně. Nicméně chci říct, asociace úžasná, profesní organizace jsou nesmírně potřebné právě proto, aby dostávali politici informace. Aby dostávali politici informace nejenom o těch velkých, ale i o těch, kteří mají nějaký třeba i partikulární zájem. To znamená, souhlasím s tím, že neziskovky, které se věnují občanovi, zdraví, sociálním věcem, plus profesní organizace tohoto typu. Děkuji. Pane profesore Drahoši, váš vztah k nevládním organizacím a třeba možná doplňující otázka, také se často mluví o povinném členství v některých organizacích, konkrétně třeba v agrární komoře v tom zemědělském sektoru. Jaký na tohle by byl váš názor? Já tedy nemůžu posoudit povinnost členství v agrární komoře. Já jsem z principu vždycky podezíravý, když jde o povinné členství. Jinak určitě Marek Hilšer není jediný kandidát občanské společnosti mezi námi, já se za něj považuji taky, ale souhlasím s tím, že současný a předchozí prezident měli k těm občanským aktivitám velmi negativní pohled. Vzpomínám si na zdvižený prstík Václava Klause, když říkal, nikým nevolení,
nejde jenom o volby. Já už jsem tady hovořil, že na venkově si cením toho, že si tam lidé, svobodní lidé, zařizují svůj život sami, a tedy ta drobná práce, o které jsem už mluvil, hasiči, myslivci, fotbalisti, lidé, kteří zpívají ve sboru, i ti, jak tady padlo, kteří v neděli chodí hrát do kostela na varhany. To je všechno součást občanské společnosti, která je samozřejmě trochu jiná než asociace, natož pak asociace s povinným členstvím. Takže v tomto směru si venkova velice cením. Děkuji. Pan Fischer a jeho reakce. Já mám reakci v 7 bodech. Když se řekne sedlák, tak já vidím půdu. Pak vidím vztah ke krajině, to je 2. bod. Za 3. určitou tradici, protože vy předáváte ty tradiční zvyky v rámci rodiny a vztahu ke konkrétním místu. Za 4. s tím souvisí určitá ekologie života nebo kultura života. Za 5. víra, určitá naděje, že se svět nezastaví s příštím volebním obdobím. Za 6. tohle je potřeba ale chránit před spekulanty a před trhem, abychom neviděli zemědělskou půdu zalívánu asfaltem nebo betonem. A za 7. stát by vám tohle neměl komplikovat a neměl by vám házet klacky pod nohy. Bez občanské společnosti to nepůjde. My potřebujeme slyšet to, co chcete. A jako prezident bych ten stát chtěl modernizovat. Děkuji. Pane Kulhánku, vaše zkušenosti třeba s nevládním sektorem. Tak občanská společnost není jenom o nevládních nebo neziskových organizacích. To je v první řadě o občanech. Občanská společnost rovná se demokracie. A v čem je tady problém? Problém je v aktivitě občanů. Ono se ztrácí totiž vztah člověka k člověku, osobní vztah. Ono se všechno děje přes maily, přes jakoukoliv vzdálenou komunikaci, tím pádem nemůže dojít ani k nějaké osobní konfrontaci. A to je zase základ pro to, aby se lidé združovali a aby mohli potom vystupovat nějakým způsobem dál. Jsou k tomu třeba nějaké platformy, na kterých by se mohli lidé vyjadřovat. Když se podíváme na současná média, tak tam vlastně nějaká taková běžná platforma, kde byste mohli vyříct, nebo vaše skupina říct svůj názor, až tak moc nejsou k dispozici. Takže já si myslím, že ten základ skutečně bude na venkově, protože tam k sobě mají lidé nejblíž a tam by prostřednictvím třeba hasičů a jiných spolků a ta občanská aktivita mohla začít. Okay. Já jsem překročil poprvé, takže... No, nic se neděje. Pane Hinku, prosím ještě vás. Jako jsou hodní a zlí lidé, tak já bych dělil i určité aktivity na hodné a zlé. Určitě rekonstrukce státu ve mně nezbuzuje úplnou důvěru, že jde o blaho nás všech. Ale já bych se soustředil spíš do takových těch komunitních systémů. Mně slovo komunita vůbec nepřipadá špatné. Já bydlím v Jesenici a my na dolním konci Mladíkova se moc rádi scházíme, přitom jsme všichni velmi časově zatížení a těšíme se jednou za rok, když uděláme ve spodní ulici street party. Schází se nás kolem 50, sud piva, grillujeme, máme soutěže, v létě se zamilujeme hospodu a můžu vám říct, že těm lidem to chybí. Chybí, kde se potkávat, jak se potkávat, jak se organizovat. A jsme rádi, že to děláme sami. A proto mi třeba vadí to, jak dnes jsou likvidovány vesnické hospody, protože na ty vesnice jezdím, a jak žijí z ruky do huby a zabíjí je zákaz kouření a EET. Děkuji. Mimochodem, kdyby si někdo chtěl z pak neúspěšných kandidátů tady pronajmout tenhle ten sál restauraci, tak je v majetku obce a hledáme nového nájemce. Tak, dostáváme se zase k otázkám z publika, takže Honza Štefl se předtím hlásil už v minulém kole. Mikrofon, prosím. Tak já bych se dovolil zeptat trochu obecně. Já bych měl otázku tady na pana Mirka Topolánka. Mně se honí hlavou, vy jste bývalý premiér. A jestli byste nám mohl říct, co třeba jste za vaší vlády udělali pro český zemědělce a pro český venkov, když jste k tomu měli příležitost. Tak začal bych tím, že po Fenclovi, Palasovi a Zgarbovi
jsme desocializovali ministerstvo zemědělství a přišla tam Milena Vicenová, Petr Gandalovič a v té další vládě Ivan Fuchsa. To bylo docela zásadní. My jsme oživili například Palasem umrtvený systém pozemkových úprav, dali jsme na něho peníze. Myslím, že razantním způsobem se podpořili mladé farmáře. Zjednodušili jsme prodej ze dvora. Úplně klíčové bylo, a to se připravilo za mé vlády, a to bylo, když tady byla řeč o majetkových daních, tak to bylo nedaněný převod z otce na syna, který se realizoval potom za vlády, kde v které seděl Ivan Fuchsa. Podpořili jsme ty malé projekty do 30 milionů, to bylo naprosto zásadní a to teďka je ta změna samozřejmě znovu nahrává těm velkým. A mohl bych pokračovat. A taky jsme pravidelně komunikovali se všemi hráči na tom trhu a s asociací a celou řadou dalších lidí, protože to pro nás bylo důležité, protože to zemědělci se měli poprvé. Děkuju. Tak. Další otázka z publika, nevidím, kdo má mikrofon, takže kdo ho má, ať já promluví. Daniel Pitek, Asociace Litoměřicko. Zahraničně politická orientace země a účast ve spojeneckých strukturách je velice důležitá nejen pro sedláky, ale i pro všechny občany České republiky. A proto se vás chci zeptat, zda byste podpořili referendum o setrvání nebo vystoupení z Evropské unie a z NATO a zda byste byli pro přijetí eura. Děkuju. Čili pro všechny, jo? Otázka. Říct ano, ne, že jo, na obě dvě otázky. Dobře, díky. Tak prosím, za to vem tady od kraje třeba, čili referendum, ještě jednou pro mě, jsem skleroticky, referendum o vystoupení z Evropské unie. Já si myslím, že pro nás důležité účast v EU a v NATO a proto se ptám, zda by kandidáti, pokud by se stali prezidenty, tak by byli, nebo umožnili by konání referenda o setrvání v Evropské unii a v NATO nebo o vystoupení tak. A zda jsou pro přijetí eura. Děkuju. Směrem tam otázka referendum o EU a NATO a směrem zpátky euro. Tak prosím, referendum o NATO a EU. Bránil bych všemi silami tomu, aby k tomu referendu došlo. Pan Topolánek. Referendu ne, i když to prezident úplně neovlivní, ale může ovlivnit tu společenskou atmosféru. Euro ne. Vy jste vzal obě odpovědi na obě otázky, co jsme mysleli, že bude... Mě to připadalo jednodušší. Dobře. Ne, dobře. Ne. Pan profesor Rehoš. O zásadních klíčových věcech pro naši budoucnost by se nemělo rozhodovat v referendu, takže bránil bych tomu, seč bych mohl. Referendum ne z mého pohledu. Pan Fischer. Já jsem chtěl poděkovat za otázku a za skvělou práci, kterou děláte v oblasti krajiny a péče o půdu. K vaší otázce není důvod, to znamená referendu bych nepodpořil, je to nebezpečné. Děkuji. Pan Hanek. Já si myslím, když jsme byli my, občané, dost inteligentní na to, aby jsme uspořádali a hlasovali v referendu o přistoupení k Evropské unii, tak se naše inteligence neztratila za tu dobu a máme právo na to hlasovat o vystoupení z Evropské unie. Pokud nám sem bude někdo vnucovat migranty, kteří budou nebezpeční pro naši otázka zem. Spíš, já teda nechci zase provokovat pana Hrnýka už, ale otázka spíš měla na NATO. Jsem to ne, uvěděl, bylo i to... Evropské unie to, a NATO. Ano, dobře, já jsem zastáncem referent. Dobře, děkuji. Je to v mém programu. Pan Hilšer? Vystoupení z Evropské unie by byla naše sebevražda, takže nepodpořil bych takové referendum. Jsem pro NATO, důležité, a euro půjde až na druhou stranu. Tak pan Hinek to veme teď oběma směry, na otočce. Já jsem zastáncem našeho členství v NATO, je to pro nás výhodné. Chtěl bych reformovat Evropskou unii, nicméně občané mají právo rozhodovat o svých osudech a proto já jsem pro referendum. Jinak jsem proti přijetí eura. Děkuji. Takže druhým směrem euro. Nastane-li ta správná situace, tak jsem pro přijetí eura. Já jsem zásadně proti přijetí eura, protože znehodnotí důchody, platy, úspory. A zase velký bratr bude vidět, kde máme peníze, kde máme každý poslední korunu. A já nejsem za vystoupení z NATO, ale já jsem pro referendum. Dobře, rozumíme. Pan Fischer? Já zásadně nesouhlasím.
Euro je politický projekt a může nastat taková situace, že ještě budeme rádi, že do něj můžeme vstoupit. Musíme se připravit, splnit domácí úkoly a eurozóny se zeptat, podle jakých pravidel se bude hrát. Ale musíme se na to připravit, je to v našem životním zájmu. Děkuji. Pan Drhoš? Euro v obecné rovině určitě ano, ale až po seriózní debatě a kampani není možné přijímat euro v situaci, kdy 80% společnosti je proti. Takže nejdřív seriózní kampaň, pak ať vláda rozhodne, souhlasím s Pavlem Fischerem, je to politické rozhodnutí. Prosím ještě Dominik Topolánek. Takže zopakuji, euro ne, pokud nebude hrozit rubl a juan. A poslední pan Kulhánek. Euro ano, samozřejmě po zvážení všech okolností a vývoje v Řecku. Tak, děkuju. Tak, jsou před námi dvě poslední otázky. Já nevím, jestli už úplně kompletně proběhlo to hlasování. Jestliže urna je tady před kandidáty, tady pan předseda kýve, že asi ano, tak bych poprosil volební komisi, když ji takhle honosně nazvu, což jsou naše děvčata z kanceláře v čele s paní ředitelkou Janou Breburdovou, aby přepočítali hlasy, bude se tak dít tady za kandidáty, aby to bylo na očích. Takže děvčata, ujměte se svého úkolu a hlavně to nikomu neříkejte zatím, průběžné výsledky, aby nebyly ovlivněny ještě. Omlouvám se, že už to je teď před těmi posledními dvěma otázkami, ale to už asi z časových důvodů bychom jinak nezvládli. Dneska tady zaznělo mnoho témat už za ty dvě hodiny té debaty a i v těch některých odpovědích se projevilo to, že často zásadní vliv na veřejné mínění, a nejenom na veřejné mínění, ale třeba i na mínění politiků a pak na jejich další kroky mají a na jejich rozhodování mají různá virtuální realita, různé cíleně šířené dezinformace, jak se říká módně hoaxy. Myslíte, že existuje, ať už cílený nebo takový mimoděk vzniklý třeba nějaký mýtus o venkovu a zemědělství a o životě na venkově, o způsobu hospodaření třeba, o zemědělcích jako takových o venkově, který deformuje realitu a který pak má nějaký praktický třeba dopad do toho praktického rozhodování pak politiků? Pane Drahoši, vaše 3 minuty. Tak já, jak jsem řekl, že z venkova pocházím, do 18 let jsem žil ve Slezském Jablunkově, pracoval jsem nebo pomáhal jsem strýci na jeho hospodářství. Od vysoké školy žiju v Praze, ale na venkov se stále vracím, jinak máme chatu v chatové osadě nedaleko Kamíka nad Vltavou, tam nejsem za žádného pana profesora ani akademika, ale jsem tam za chateře, který seká trávu, stříhá stromy, zdí, nahazuje, nadává, když se mu to nedaří, chodí do hospody s místními, takže kontakt s těmito menšími místy určitě mám a já si ani nejsem vědom, že bych zaregistroval nějaké pověry a fámy, které se šíří o venkovu. Víte, všichni jsme závislí na informacích. Všichni jsme závislí na informacích zvenku. My nemůžeme být všude, nemůžeme zkontrolovat na vlastní oči a smysly, co se kde odehrálo. Samozřejmě otázka je, a ta klíčová z mého pohledu, jaké zdroje si pro ty informace vybíráme. Určitě jsou zdroje, které jsou z mého pohledu neseriózní, které šíří informace velmi nepodložené. Často sledujeme na internetu přeposílání těch hoaxů, úplně nesmyslných věcí. O mně také na internetu koluje, že jsem byl spolupracovníkem STB, protože mě zmáčkli kvůli pedofilii a podobné věci. Dámy a pánové, je to exemplární případ toho, že nemůžeme věřit všemu, co je takzvaně na internetu nebo v médiích. Čili já bych to vůbec nedělil na město a venkov, ale dělil bych to na schopnost vybrat si kvalitní informace, používat vlastního, a teď to je obecně, selského rozumu. Já myslím, že selský rozum je velmi dobrá věc, kterou může mít člověk ve městě i na vesnici. Takže používat selského rozumu, nenaskakovat na lep
kdejakým nesmyslům, které se šíří, a taky si uvědomovat v té politické rovině, kdo vlastně kam Českou republiku táhne nebo tlačí, kdo by rád, abychom skončili ve váku, kdo by rád, abychom se víc orientovali na východ. Já jsem člověk, který zažil na vysoké škole rok 1968, a když slyším, že, a to není hoax, že někteří vysocí představitelé KSČM tomu říkají eufemisticky bratrská pomoc té okupaci v roce 68, tak si taky filtruju informace tímto směrem. Takže rozhodně bych nic nedělil na město a venkov, ale používejme zdravého rozumu a seriózních informačních zdrojů. Toť vše. Děkuji. Moje otázka tedy směřovala trošinku jinam, jestli nějaký takový mýtus existuje, přechová, jako traduje se v tom obecném diskurzu třeba. Ale já jsem to říkal, že nevím o žádném takovém mýtu ano, mezi městem a venkovem. Pan Fischer se hlásil, pak pan Topolánek. Já o jednom mýtu vím. A ten je, že vlastně život sedláka, život na venkově, že to je idyla. To není idyla. To je tvrdá práce. A tu tvrdou práci a nasazení, tu obrovskou vitalitu, kterou vy máte, tu je potřeba ocenit. A to prezident může udělat. A já to udělám. Děkuji. Pane Topolánku, váš názor. Jaký máte třeba i názor na to, jak třeba je zobrazována ta realita minulé doby prostřednictvím různých normalizačních seriálů z venkova, poslední zrodu Hamrů a všechny tyhle ty záležitosti třeba? Tak já začnu tím, že ty hoaxy, které dostává nebo slyší Jiří Drahoš, ještě zdaleka nejsou takové, jaké se píšou o mně a prý vlastně solární elektrárnu, to je daleko horší než pedofilie a spolupráce s STB. Já chci říct, že ten obrázek, co popsal Pavel Fischer, to je takový ten mýtický, idealizovaný obraz té krásné krajiny, takový velkoměstský. Někdy bývá vystřídám podobným mýtem a to je ten vidlák v těch zahnojených holinkách v situaci, kdy dneska ta zemědělská výroba je technicky na absolutně špičkové úrovni. Já jsem sám podlehl v jednom čase hoaxu a to bylo, že pěstování řepky je natolik škodlivé, pro ty naše pole, že je to vlastně zločin, až jsem si nechal vysvětlit, že je to naopak plodina, která udržuje vodu, která je pro tu půdu velice dobrá a deformuje spíše to prostředí, ta dotace na biopaliva, než to, že by dostávala řepka nějakou dotaci. To byl hoax, který jsem já musel sám v sobě informačně změnit. Děkuju. Pane Kulhánku, jak byste vystaven informacím zprostředkovaně nebo nesprostředkovaně o venkovu zemědělství? Tak ono je takové povědomí, že v celku venkov nikoho moc nezajímá. Pořád se mluví o průmyslu, pořád se mluví o všem možném. Proč to tak je? Protože novináři ani politici o venkově prakticky vůbec nic neví. To jsou výjimky a ani se o venkov příliš nestarají. Takový ty hesla jako agrární politika, tak to je sice hezký, ale nemá to žádný finál. Když vyjede prezident nebo předseda vlády do světa, tak kolik s ním jede lidí, kteří jsou přímo napojeni na zemědělství? Prakticky žádný. Takže i tam se to víceméně ignoruje. Tady byla taková trošičku jízlivost proti těm normalizačním seriálům, jenomže ono se v nich o zemědělství aspoň mluvilo. Teď, když se podíváte na televizi, tak slyšeli jste někdy něco v televizi o zemědělství nebo o venkově? No. Dobře, tak v tom případě se asi mýlí. Děkuji. Pan Kulhánek, jakou má zkušenost v této oblasti Petr Hanik? No tak já se zase vrátím hluboko, ale ještě víc do historie. Karel Václav Rais napsal knihu Zapadlí vlastenci. A vlastně na venkově jsou ještě takové vztahy, které jsou zdravé pro život. Rodiny, děti, kostel, to všecko. A já bych si přál, aby toto povědomí zůstalo, aby bylo rozvíjeno, protože ve městech se rodiny rozpadají,
Vy to držíte pohromadě, protože musíte. Vy musíte někomu tu svoji půdu předat. Musíte mít dalšího hospodáře. A v tom vám držím hrozně palce. Děkuju. Pane Hinku, vy jste udělal nějakou takovou to zkušenost třeba, kde jste pak nevěřícně zíral na tom, co se o venkově, když sám říkáte, že jste částečně z venkova, nebo ne částečně, když jste z venkova, že jste zíral na to, co se předestírá nezemědělské, nevenkovské veřejnosti. Tak moje manželka vždycky říká, ona je z Rožnova pod Radoštěm, říct, že se jede na Moravu, může říct jenom Pražák, protože když je někdo z Moravy, buď jede do Mezříča, do Valmezu nebo do Hradiště, ale že někdo z Moravy nejezdí na Moravu. Takže to je jeden z hoaxů, který teda tady koluje. Ale já bych chtěl jenom říct něco k tomu venkovu roku 89 a následně. My jsme měli chalupu v Kozlově mezi Toužimí Bochovem na Karlovarsku a byla to ta mizérie už předtím. Ale ještě větší mizérie to byla potom, protože vlastně všichni se na ty malé vesnice úplně vykašlali, takže tam zmizla prodejna, v podstatě asi dneska všichni tam budou téměř nezaměstnaný. Prostě zapomnělo se na to. A to není mýtus. Ten život na tom venkově je horší a horší. A vidím to, když jezdím do dalších vesnic, prostě pomalu se tam ubíjí, ta komunitní činnost zmizí, ale je potřeba s tím něco udělat. A jde s tím něco udělat. Ale je to i o těch dotacích. Děkuju. Poslední v tomto kole, pan doktor Hilšer. Tak já vás možná tím mýtem nepotěším, i když samozřejmě ty mýty o idylce a o těch řepácích, kteří chodí v těch holinkách, já rozhodně nezdílím, protože na venkov jezdím a mám i v rodině farmáře, takže vím, že jsou to lidé, kteří tvrdě pracují a umí využívat i moderních technologií. Mě překvapilo, že je možné obsloužit 100 bíků prostě v jednom člověku. Doufám, že to teď říkal správně a jak jsou ty kravídy prostě jako zmodernizovány, tak jsem vždycky nad tím žasl. Ale přesto bych řekl jednu věc, která se hodně o venkovu říká, a to v kontextu tedy voleb prezidenta, a to je, že venkov volí Miloše Zemana. Možná to není mýtus, možná to je pravda, protože na to mohou ukazovat různé volební výsledky, ale já věřím pevně tomu, že tento mýtus překonáme a že v těch nasázejících volbách ten venkov bude volit jinak. Děkuju. Tak opět se dostáváme k otázkám z publika. Tady vidím pana kolegu Srnu. A další se o mikrofon musíte občansky aktivně brát. Děkuji, Pavel Srna. Žďár nad Sázavou asociace. Já chci být také optimista a věřit tomu, že někteří z vás se stane novou hlavou státu. A chtěl bych ten náš asociační vztah posunout už do budoucna. A jak by vám otázka zní, jak by vám konvenovala myšlenka, že naši jako výkladní skříní naší činnosti je Farma Roku, kde se už 16 let vyhodnocuje nejlepších 5 sedláků, počinů, rodin, a koná se v divadle ABC. Já si myslím, že by bylo vhodné ji přesunout na Hrad do Vladislavského sálu, kde se odměňují ti nejlepší v celém státě. A bylo by vhodné, aby třeba pan prezident za to vzal záštitu. Jak by se vám tato myšlenka líbila? Děkuji. To je tedy, jestli dobře chápu, otázka na všechny, ale tak prosím tedy o rychlou reakci, jdeme to zase tady od kraje. Tak do Vladislavského sálu rozhodně ne. To je trošku někde jinde. O Španělském sále by se dalo hovořit, ale spíš bych to viděl, řekněme, v galerii nebo v oranžerii, pokud by to muselo být na Hradě. Ale já si myslím, že dost důstojnějších míst, než je divadlo ABC, takový obecní dům by se mi zdál daleko vhodnější. Záštita určitě. To, že bych se zúčastnil jako již několikrát, to mohu slíbit. Stejný názor, jako má pan Kulhánek, Španělský sál je příliš velký, pokud bychom ho obsadili, tak ano, jízdárna Pražského hradu nebo jiné adekvátní místo. Vladislavský sál je natolik posvátný, že na ten bychom nesáhli. Děkujem. Pan Drhoš? Záštitu ano,
souhlasím s předřečníky v tom, že by se na Hradě určitě našly vhodnější prostory, než je divadlo ABC. Já jsem tam byl pozván, ale musel jsem se omluvit, že jsem byl na kampani mimo Prahu. A napadá mě třeba Letohrádek Královny Anny, kde se konají oslavy narozenin papalášů nejmenovaného pana Nejedlého, tak dovedu si představit, že daleko důstojnější akcí by tam byla Farma roku. Já už jsem teďko měl obavu, že pan Drahoš jako Moravák řekne, byl jsem na Moravě. Já upravím, já říkám korektně, že jsem ze Slezska. Já nejsem z Moravy, já jsem z Jablunkova, to je Slezsko, ale ono se to stírá u mnohých. Takže platí, co říkal pan Hirek o Moravácích. Pan Fischer. Jaká je role pro prezidenta? Aby ukazoval, aby nastavoval, aby dával příklad, aby ty nejlepší příklady vytahoval a dával je za vzor. A proto se mi ten návrh velmi líbí. Rozhodně na Hrad. Rozhodně, a tam nemusíme potom už špekulovat, já bych se takového předávání vlastně osobně velmi rád zúčastnil. Děkuju. Pan Petr Hanek. Rozhodně na Hrad a do španělského sálu, protože tam prezident Klaus pořádal jazzové koncerty a byly plné a byla to vlastně hudba cizí, tak do španělského sálu a já jako český muzikant bych si dal za podmínku, že tam bude znít česká hudba i třeba ta venkovská česká muzika, to naše rodinné stříbro, to je dneska zapomínáno. A nejenom teda muzika, všechny možný druhy české muziky a české produkty ve španělském sále. Děkujeme. Tak, pan doktor Hošek. Já jsem na předávání ceny Farmy roku byl, velice mě potěšilo, protože jsem takový včelař amatér, že zvítězila Farma roku včelí farma, takže to mě potěšilo. Je byla tady tam, mimochodem. Je tady. Byla tam skvělá atmosféra a skvělí lidé a já si myslím, že tím vám nechci nějak lichotit, opravdu to tak cítím. A myslím si, že na Hrad patří skvělí lidé, patří tam občanská společnost a prezident musí tyto lidi podporovat, morálně podporovat a ukázat, co je v této společnosti dobré. Takže neřeknu vám zatím prostor, ale rozhodně bych převzal záštitu a rozhodně bych vás tam poslal. Pozval, pardon. Takže španělský sál máte ode mě garantovaný, to vám mohu slíbit okamžitě. Je potřeba, aby nás bylo tak dvakrát tolik, jo? Takže pozvěte ještě to nebude rodiny problém. A další lidi. Myslím si, že když rozmístíme stoly, bude to tam moc pěkné. Vladislavský sál musím domluvit s protokolem, tam si nejsem úplně jistý, jestli je to přímo v pravomoci prezidenta, neznám to do detailu. A jsem rád, že ještě, že tady ta včelí farma, já bych potřeboval na chvilinku, potom se potká, abych potřeboval poradit s něčím, mám nějaký problém na Dolní Bečvě se včelami, jo, tak je taková rychlá rada. Děkuji. Děkuju. Tak, takže to byla druhá otázka, jestli si to dobře pamatuju, v tomto kole z publika, takže se vracíme v podstatě poslední věcné a předposlední úplně otázce na naše kandidáty. Poslední taková ta profilová, protože myslím, že jsme ale dobře v čase, že to do těch půl a pět stihneme. Tady jsme probrali dneska zemědělství, venkov, myslím, z docela širokých úhlů pohledů, z různých hledisek, s různými názory. Myslím, že to bylo úplně všechno, že by se všichni notovali. Nabízí se poslední otázka, co myslíte, že je největším problémem dnešního českého venkova? Já vím, že to je strašně široký, se to dá říct za 3 minuty nebo za minutu, ale přesto bych prosil, abyste se o to pokusili. 3 minuty má pan Hynek, ostatní minutu. No, tak možná nevyžiju ani 3 minuty. Ten největší problém je obrovská byrokracie a to je problém celé společnosti. Jako ta byrokracie nám zasahuje takovým způsobem do života, že jsme schopni pomalu šílet. Já nevím, jak vy, ale regulace, nařízení, direktivy, formuláře, já když si vzpomenu, když jsem v roce 90 zakladal první SROčko, tak to bylo vlastně na počkání a dnes
s hrůzou zjišťuju, ono mezi náma teda je ta prezidentská kampaň, jako do pondělka, do půlnoci musíme zveřejnit všechny smlouvy s dobrovolnými dárci a finanční dary, pak už další dary nesmí přijímat, jo, takže kdyby mi někdo posílal, prosím vás, v úterý peníze už je neposílejte, protože už je nemůžu použít na kampaň. Prostě ten systém, místo aby byl servisem, tak začíná být požíračem těch, kterým má sloužit. A to je EET, to je zákaz kouření v hospodách, je to prostě o té byrokracii. Prosím vás, já jsem nekuřák, já mám rád nekuřácké restaurace, ale ještě mnohem víc mám rád svobodu. A já nechci, aby mi stát říkal, jestli smím kouřit, kde smím kouřit, jak smím kouřit a jestli smím jít do kuřácké a nebo nedokuřácké, já si chci vybrat. A když budu podnikatel v oblasti pohostinství, tak chci si rozhodnout, jestli moje restaurace bude nekuřácká nebo kuřácká. Já vím, že je to jeden z detailů, ale takových detailů najdete tisíc. A jak se říká, co umořilo vola, že jo? Jako. Tak to, já si myslím, že prostě byrokracie, nadměrná byrokracie a farmář se má starat o svoji farmu, sedlák se má starat o svoji půdu. Ale pro boha, proč by si měl najímat finančního poradce, proč by si měl najímat nějaké drahé služby jenom proto, aby vyplnil všechny formuláře. A nejhorší na tom všem je, že pak vám ta živnost může umřít na tom, ne že uděláte chybu v podnikání, ale že špatně vyplníte stránku 5, kterou dole nepodepíšete. A na tom vám skolabuje prostě vaše živnost. Takže méně byrokracie a více rozumu. To nám pomůže všem. Děkuji. Děkuji. Pane Kluhánku, vy vidíte problémy českého venkova někde jinde? Nebo také v byrokracii? Výrazně někde jinde, já ho vidím ve vylidňování venkova. Protože to je to nejhorší, že spousta lidí, když se podíváte na města, ty stále velká města, ty stále rostou víc a víc. A tím, že se venkov vylidňuje, tak všechny ty hodnoty, nebo spousta těch hodnot, o kterých jsme tady mluvili, má stále větší a větší problém se udržet. To znamená, mluvili jsme tady o rodině, mluvili jsme tady o vzájemných vztazích, mluvili jsme tady o lásce k půdě a to vylidňování všechno hrozným způsobem narušuje. A další problém, který vidím, je, že se venkovu nevěnuje dostatečná vážnost, respektive nepracuje se na zvyšování prestiže venkova. Tady prostě venkov je cosi, něco, co je daný, co prostě existuje, hotovo. A maximum, co použijeme, je selský rozum. To je citát, to používá každý. Ale má to zřejmě svoji vnitřní logiku, to používání selského rozumu. Čili to je podle mého názoru to nejpodstatnější. Pane Drhoši, vy byste to komentoval jakým způsobem? Z mého pohledu dlouhodobě chybí komplexní politika rozvoje venkova. Odpovědnost je roztříštěna mezi řadu ministerstev. Bez koordinace nebo bez dobré koordinace výsledkem je pak třeba to zmíněné vylidňování. Bylo tady řečeno něco o EET. Já bych byl velmi pro, aby se významně zjednodušila nebo v některých případech i zrušila, jak říká ústavní soud, povinnost zavádět EET třeba pro malé a střední podnikatele na venkově. To považuji za velmi důležité. Taky bych viděl jako důležité poskytnout úlevu na daních těm podnikatelům na venkově, kteří se rozhodnou nějakou formou podporovat veřejnou službu, třeba poštu nebo prodejnu pojízdnou. A určitě bych otevřel, nebo vidím pro venkov důležité, otevřít další kolo debaty o rozpočtovém určení daní, aby obce měly víc prostředků na udržení kvalitních služeb a třeba zdravotní péče. Takže těch problémů je celá řada. Děkuji. Pane Haniku, vy byste charakterizoval největší problém českého venkova jakými slovy? On to není největší problém, je to praktický problém. Je to problém kontrol. Když je stavba dálnice, tak se určí kontrolní den, tam přijedou všichni a tak dále. Když to k zemědělci může přijít kdykoliv kontrola, on má nastartovaný kombajn, teďka on tam musí s tou kontrolou chodit, mezi tím začne pršet,
úroda splesnivý a tak to ne, aby to bylo také tak, jako na té dálnici. Kontrolní den, aby si ten farmář udělal pro to čas. Já si myslím, že takových věcí je dost, to byla jenom drobná věc. Praxe je důležitá, ne ty ideály, ty to se říká jednoduše, ale ta praxe se odstraňuje, ta špatná praxe hůř. Děkuji, tak to byly největší problémy českého venkova z pohledu pana Haniga. Pan Hilšer vedle hned. Myslím si, že obecně největší problém nejen českého venkova, ale obecně venkova v celé Evropě je vylidňování. Je to přechod lidí do měst a to je fenomén, který pokračuje a myslím si, že je třeba, aby náš stát a vůbec celá společnost si řekla, jestli chceme proti tomu něco dělat, anebo proti tomu nechceme nic dělat. Já jsem proto, aby se proti tomuto fenoménu bojovalo všemožnými způsoby, a to z těch důvodů, které už jsme tady zmínili. Myslím, že prezident v tomto ohledu může udělat hodně, může nastartovat a nakopnout, jak už jsem tady mluvil o té strategii. Cítím, že venkov nemá dobrou dopravní obslužnost, nemá dobrou lékařskou obslužnost. A není to jen venkov, ale ono dneska už jsou to i malá města a to jsou věci, o kterých je třeba mluvit. Čili na venkově je třeba zlepšovat životní podmínky pro mladé lidi, aby tam měli školku a možnost ty děti mít kam dovést, aby do těch měst neodcházely. Děkuji. Už dlouho se hlásí pan Topolánek. Kolegové hovořili spíše o příčinách, já se spíš zaměřím na ty případné dopady nebo hrozby, které souvisejí případně s vaším odchodem. Vylidňování bylo řečeno, za druhé je to stárnutí populace na vesnici, za třetí je to nezaměstnanost a socializace těch lidí, což má vliv na volby a na naši budoucnost. Za čtvrté je to industrializace toho venkova, mluvili jsme o tom, to znamená, pokud živnostníci a sedláci budou muset pod tím tlakem toho státu ukončit svoji činnost nebo ji omezit, tak to bude mít samozřejmě, to je dopad té industrializace. Je to ztráta rodinné tradice a kontinuity a ztráta našich kořenů. Je to ohrožení, říkali jsme to tady, spolkové a komunitní činnosti. Nebudeme se mít kde setkávat. A za poslední, za sedmé, je to ztráta víry. A to si nemůžeme dovolit. To znamená, já jsem proto, abychom řešili ty příčiny, aby tyto hrozby nebyly naplněny. Děkuji. S poslední reakcí pan Pavel Fischer. Já si představuju, kolik času každý den strávíte v autě. Jenom proto, že máte daleko do lékárny nebo do školy s dětmi, vnoučaty, nebo daleko na úřad. To řešení otázky budoucnosti venkova je také v rukou politické reprezentace, ať už na místní, krajské nebo celostátní úrovni. A tady prezident může věci pojmenovávat, dávat dohromady, přinášet impulzy a dokonce i být hlasem těch, které nikdo neposlouchá. Vy, sedláci, vlastně nemáte odpovídající politickou stranu, která by byla v parlamentu. A tady může být velmi čilá kooperace právě s prezidentem. Protože nám jde o kulturu osídlení a tady jde nejenom o to, jak spolu žijeme, ale také o kulturu krajiny. V tom je potřeba hodně ještě udělat. Děkuji za tu vitalitu, kterou tady cítím. Děkuji. Tak, tím jsme vyčerpali ty tematické otázky. Poslední dvě otázky z publika, ale prosím opravdu na jednoho kandidáta, protože časově už bychom to nezvládli. Musíme ještě vyhlásit výsledek volby. Takže tam nevidím proti světlu, kdo se hlásí, dejte mikrofon, prosím. Je to taková k té posledním problému. Největší problém na venkově a v celé Evropě a světě je nedostatek morálky, útok na identitu. A proto bych požádal jednoho z těch, který dostanou tu možnost být prezidentem, anebo a také všechny ostatní kandidáty a všechny, kteří tady sedíme v sále, abychom si zapamatovali jedno heslo. Odpovídá těm třem barvám, symbolům našeho národa. Barva červená, modrá a bílá, Kristova spása, svatost a síla,
Boží pravda vítězí, původní heslo, anebo uchovejte Boží řád. Děkujem. Omlouvám se, otázka nezazněla, tím byla doba vyčerpána, takže nemůžeme jinak než konstatovat, že to byla připomínka nebo apel morální, řekněme. Tak, čili poslední dotaz z publika. Dobrý den. Prosím vás, mám takový pocit, že pan Topolánek, protože byl veřejně jako nejvíc medializovaná osoba dlouhou dobu, takže má takový handicap, který ty ostatní kandidáti nemají. Proto bych chtěl využít ty příležitosti, aby osvětlil, mluvil tady o té fotovoltaice. Proč se nepodpořila ta fotovoltaika drobná na těch střechách a podobně, podpořili se ty velký. Protože to bylo tak spajtášený to schvalovací řízení, že to nemělo obdoby. Ono mezi s prostým lidem se traduje opravdu, že jste se o ten kšef s tím paroubkem podělili a pak jste ty firmy prodali. Takhle je to přesně, jo. A tak bych chtěl, aby se měl možnost to vysvětlit. A druhá moje otázka, jestli by bylo možno... Prosím, fakt jednu. Už jsme přes čas. Téměř. Pan Topolánek, jedna minuta. Na tuhle lehkou otázku. Tak to je lehká otázka, to je typický hoax. Já mám fotovoltaiku na střeše baráku, dostávám peníze od ČEZu, průměru to dělám měsíčně asi 4000 korun, které musím ještě jako OSVČ zdanit. To je jediná moje fotovoltaika. To samozřejmě není pravda. Naopak, já už jsem v Senátu jako předseda energetického podvýboru chtěl nechat zamítnout ten zákon o podpoře obnovitelných zdrojů a to se mi nepodařilo. Jako premiér, já jsem samozřejmě nehlasoval pro ten pozměňovací návrh, který způsobil ten fotovoltaický boom. Já jsem v té době nebyl v parlamentu, ani ve sněmovně, ani v Senátu. V září 2009, kdy už jsem nebyl premiér, jsme navštívili právě s Jiřím Paroubkem a zástupci ČEZu Edu Janotu a pana premiéra Fischera v té době a žádali jsme o změnu a pozměňovací návrh, aby nedošlo k tomu neskutečnému nárůstu o 2000 MW, které nás připraví o 250 miliard. To je celé, on to pouze neudělal. Tak, děkuji, přesně na čas. Takže, tím jsme vyčerpali tohle kolo. A poslední už bude jen taková otázka opět pro všechny v jedné minutě, předtím, než vyhlásíme výsledky tedy, takže možná je to opožděné už, ale nedá se nic času kdo budu dělat. Proč si myslíte, že by vás měl venkovský volič volit? Ne volič obecně, venkovský volič. Vezmeme to tentokrát třeba tam z druhé strany, protože jsem tam na pana Henka často zapomínal, tak vezměme to tam z kraje. Tak, protože z venkova pocházím, mám k tomu vztah, máma žije na venkově, sestra žije na venkově, chalupu máme na Dolní Bečvě na venkově, polovina příbuzenstva žije na venkovně a vím, jak se na venkově žije a co pro venkov je potřeba udělat. A i když pravomoce prezidenta nejsou zas tak rozsáhlé, ale jeho morální autorita může spoustu věcí změnit ve prospěch života na venkově. Proto bych byl velmi rád, kdybyste mě volili. Děkuji za vaši důvěru. Děkuji. Pan Marek Helšer. Jak už jsem zde zmínil, mám kořeny na venkově, i když jsem vyrostl ve městě, ale tu tradici cítím a vnímám. To je jedna věc. Druhá věc je, jak už jsem zde hovořil o občanské společnosti, myslím, že jsem kandidátem, který vychází z občanské společnosti, chci, aby zavál v české politice svěží vítr a vy jste tou silnou občanskou společností, takže jsem k vám pevně vázán a chci za vás bojovat. A jsem taky kandidát, který si myslí v té politice ještě může zůstat hodně dlouho, což může být dobře, ale může být také špatně podle toho, jak se vybarví. A že mám perspektivu pracovat na dlouhodobých projektech, třeba 15 i 20 let. Takže to je, myslím, taky důvod, proč je dobré mě volit, protože se za ten venkov můžu hodně dlouho brát. Děkuji. Abyste nebyl jako Putin, teda zase tam tak dlouho. Já jsem to zmínil, že to může být dobře nebo špatně, ale to se všechno ukáže a je to na vašem instinktu a vašem selském rozumu. Pan Petr Hanek. Já si myslím, že soukromí zemědělci mají svůj
zdravý selský rozum. Já jim nebudu říkat, koho mají volit, ale řeknu jim, vyplňte si takzvanou volební kalkulačku. A toho, kdo vám vyjde, toho volte v prvním kole, protože v prvním kole můžete volit podle svého srdce. Až v druhém kole budete volit to menší zlo. A ještě jednu věc, proč volit, proč ti, co mají zdravý selský rozum, proč volit mě? Já jsem předseda strany zdravého rozumu, nyní rozumní. Děkuji. Proč bychom měli volit Pavla Fischera? Když bych měl shrnout svůj program, tak je ve třech bodech. Rodina, rozvoj regionů a boj proti vysídlování venkova a potom bezpečí. Když se podíváte na internet, tak vlastně o celé řadě těch témat jsme tady dneska mluvili. Jako prezident se tímto slavnostně zavazuji, že každý týden budu od vás brát produkty na slavnostní tabuli, protože tady je potřeba nejezdit do Makra a do nějakých super řetězců, ale mít kontakt s vámi, co pěstujete. Ve Francii se vaří tak, že jdete na trh a podíváte se, co je čerstvého. A podle toho vaříte. Takže budu si hlídat trhy, které zásobujete vy přímo. Děkuju. Děkuji. Pan Jiří Drahoš. Už jsem řekl, že pocházím z venkova, 18 let života v Jablunkově. Praxe v malém hospodářství. Víkendy trávím na venkově, žiju v Suchdole, to je část Prahy, ale je to taková velká vesnice. Nakupuju pravidelně od jara do Vánoc na farmářských trzích v Dejvicích. Jinak netáhnou se za mnou žádné politické skandály, nebyl jsem nikdy spojen s žádnou stranou. Cením si rodinného života, 43 let žijí se svojí první manželkou, jezdí se mnou na kampaň a já vidím i při těch výjezdech, že mi získává docela dost bodů. Takže tolik asi k mému apelu a k mé osobě. Jinak si všechno ostatní můžete přečíst i na internetu v materiálech. Děkuji. Děkujeme. Poslední agitace pana Mirka Topolánka. Proč byste měli volit Mirka Topolánka? Protože nejsem na venkově nepopsaný list a moje práce hovoří za mě. Protože venkovu rozumím a mám ho rád. Jdu do toho rozumem i srdcem. Protože držím slovo a hraju fér. Protože mám sílu a energii zabezpečovat bezpečí a svobodu. A za páté, protože vám věřím. Děkuji. A poslední slovo doajen kandidátského pelotonu, pan Kulhánek. Já bohužel nedisponuji dostatečně silnými slovy. V zásadě nevidím žádný velký důvod, proč byste mě měli volit jako městského člověka. Na druhé straně tím handicapem věku mám určitou výhodu, že už jsem toho mnoho prožil a troufnu si říct, že mě asi tak zhruba před 2 lety ve věku 82 let potkala životní moudrost. Venkova si vážím, dával jsem to mnohokrát najevo, pro venkov jsem připraven udělat hodně, nicméně nejsem venkovského původu, mám vážné obavy, že pro vás asi nebudu ten pravý kandidát, ale zvažte to. Děkujeme. Tak, tím jsme vyčerpali tu diskuzní část. Teďko bych poprosil naši volební komisi, skrutátorky, aby se sem nějak přiblížili inteligentně. Já ještě předtím, než to tady od paní ženky Mošnový přečtu, už to vidím, ale musíme to trochu natáhnout přece jenom, že jo? To přece není možné říct tak jako uscha na krámě, i když pospícháte na další debatu. Já v každém případě bych chtěl jménem Asociace soukromého zemědělství vám všem kandidátům poděkovat, že jste přišli na dnešní debatu. Já si myslím, že to nebyla nuda, že jsme se dozvěděli řadu vašich názorů i odlišných od sebe, což je určitě dobře, že asi všichni z vás by byli prezidentem, za který bychom se nemuseli stydět.
což už samo o sobě v současné situaci je dost velký pozitivum a už je to teda smutný tak říct, ale je to tak. My jsme, když jsme uvažovali o tom, jakým způsobem tuhle debatu pojmout a jaký by z ní měl být výstup, tak jsme si říkali, je prima udělat debatu pro 200 lidí, pro já nevím, kolik na nás koukalo na internetu, kolik je tady médií, který se o tom někde zmíní, ale co, skončí debata a co? Bude nějaké hlasování a co? No, tak to takových hlasování bylo na univerzitách a to jste absolvovali všichni mockrát. Ale myslím si, že ještě nikdo vám nedal ten titul prezident pro vysoké školy, prezident pro horníky a nevím, s kým s čím jste absolvovali debatu. Takže my vám ten titul dneska dáme. Máme tamhle natištěných všech 7 nebo 8, protože byli pro pana Horáčka samozřejmě. No a volební komise se sečetla hlasy, bylo celkem 175 hlasujících. A ostatně, co já se tady montuju do funkce předsedkyně volební komise, já bych poprosil přečíst výsledky možná v sestupném pořadí. Počítala svoji, to trochu napínáme. Nebo mám to přečíst teda? Takže já jsem dostala za úkol hlídat děvčata z naší kanceláře, jestli dobře počítají. Takže odevzdáno bylo 175 hlasovacích lístků, jeden lístek byl neplatný, nebyl tam označen žádný kandidát. Tak a teď teda nebudu říkat čísla a řeknu to od nejmenšího počtu. Takže já bych řekl ty ta čísla. Takže nejméně hlasů dostali 2 kandidáti. Zeman Miloš 1 hlas, Horáček Michal 1 hlas. Potom na dalším místě byl Petr Hanik, Vratislav Kulhánek. Dobrá, takže začnu znova. Zeman Miloš, Horáček Michal 1 hlas, Petr Hanik 2 hlasy, Vratislav Kulhánek 3 hlasy, Marek Hilšer 8 hlasů, Jiří Hinek 9 hlasů, Drahoš Jiří 40 hlasů, Fischer Pavel 43 hlasů, Mirek Topolánek 67 hlasů. Takže já gratuluji prezidentu pro venkov. Můžeme mu tak už teďko říkat, až když už nic jiného, aspoň tenhle titul už bude mít. Poprosím pana předsedu, aby mu tady před svědky a televizními předal pan prezident pro venkov aspoň s tebou fotografuje. Možná to je jediný z prezident, s kterým se kdy vyfotografuješ. Takže gratulujeme. Doufejme, že to tak třeba dopadne i v tom celostátním klání, ale tím nesnižuju samozřejmě dnešní opravdu perfektní účast nevím, jak to říct, postoje ostatních kandidátů. A prosím pana prezidenta pro venkov o slovo. Já jsem vám chtěl poděkovat. Jenom si říct, ta fotovoltaika na té střeše je bez dotací, prosím vás. Jo? Takže to je nenávratná záležitost. Tak. Děkuji vám všem, že jste dneska přišli, že jste se podívali do Radonic. Musím zmínit, že jsem na ně pyšnej, tak se klidně ještě podívejte, až tady budete teďko mít možnost třeba chvíli. No a příští týden v pátek, v sobotu to vypukne natvrdo, takže uvidíme, jak dopadnou ty velké volby. Doufejme, že tak, abychom se aspoň za toho prezidenta nemuseli stydit, když nic jiného. Děkuji ještě jednou našim kandidátům. Kterým by byl pan Jiří Hinek, Mirek Topolánek, Jiří Drahoš, Pavel Fischer, Petr Hanik, Marek Hilšer a Jiří Hinek. Děkujeme. Naschledanou. Kdo na vás působil nejlíp? Asi pan Fischer. Za mě Pavel Fischer a Jiří Drahoš. Tyhle dva lidi. No. A co vás zaujalo na Pavlu Fischerovi? No, formuloval jasně a zřetelně své názory a mile mě potěšil. Dobré, mile je vidět, že to je dlouholetý vyslanec, takže přehled a myslím, že má veliký charisma. Můj kandidát je Fischer.
je to diplomat, je to osobnost, myslím, že je to velmi charakterní člověk. Pan Fischer, ten je, myslím, že ten má největší rozhled, který byl u Havla, že? Jako diplomat, a pokud by v druhém kole byl Zeman plus kdokoliv jiný, tak myslím, že má více jako schopnosti jako prezident, než třeba pan Drahoš. Drahoš je vědec, hluboko si ho vážím, ale tu diplomacii má zmáknout. Dovede ten Fischer, ví, kde jsou ještě pro nás otevřené dveře na západě. A to málo kdo z nich ví. Možná, že to Topolánek taky, jo. Ale ten byl v té, ten byl, dá se říct, té politice vnitřní, tady té místní. Když to Fischer, ten by mohl hodně, ví kde klepnout na dveře. Kdo na vás zapůsobil jako nejlíp? No, rozhodně nebudu volit žádného arrogantního ožralu.